Tento pořad vznikl za podpory dobrovolných příspěvků našich diváků. I vy se k němu můžete přidat. Více informací najdete na podpora.etiq.cz. Za jakoukoliv vaši pomoc děkujeme. Dobrý den, dámy a pánové, zdravím všichni příznivci českých vlastenců. Vznikly tady komplikace ohledně, chtěli jsme přenášet živě, nejde to, protože všem teď blokli přístup na Facebook. Všem hlavním aktérům, takže můžeme si myslet, co chceme, a přijde nám to zvláštní. A chtěl jsem teda k tomu úvodu, když jsem dneska přemýšlel nad tím, jakým způsobem to uvedu, tak jsem vlastně narazil na zprávu, že v New Yorkské metro umožnilo v roce 2017 nebo dalo doporučení zaměstnancům, aby se neoslovovali cestující dámy a pánové, ale aby se dávalo dobrý den všem. Mně to přijde zvláštní, šílené, to samé ve Francii, že se, myslím, že tento rok zavedlo institut rodič jedna, rodič dva, a Itálie to údajně odmítla, uvidíme teď bez Salviniho, jak to bude probíhat dál. A zeptám se, přijde vám to normální, ještě v této době, pořád jste v pořádku? Takže každý vidí, že ten problém se začíná hrnout ze všech směrů, a protože na ozření toho problému, který se chystá i na Českou republiku, ne že ne, že se nám sem nebude nikdo hrnout, že nám sem žádnou agendu nebude nikdo dávat, ne, to nejde. Ne, tak právě proto jsme zřídili tuto přednášku. V první části vystoupí Zdeněk Chytra, bude vyprávět o Istanbulské úmluvě, manželství pro všechny, a pak Martin Kondička, a to bude transgender a islamizace, jejich temný vztah, pokud je ten první název takhle správně, temný vztah mezi transgenderem a islamizací. Takže předávám slovo Zdeňku Chytrovi a těším se. Pěkný den, já začínám Istanbulskou úmluvou, protože já jsem v podstatě ještě za pomoci i dalších odborníků zpracovával téměř rok na to takový rozbor, který je teda v rozporu s tím, co například nebo o čem hovoří paní Válková. Tak, protože jsme začali dost pozdě, tak já budu hovořit jenom o faktech a nebudu to dál rozšiřovat, potom v rámci diskuze se můžete zeptat, pokud byste něčemu nerozuměli. Takovým argumentem, řekněme, právě třeba například paní Válkový, je ten, že Istanbulská úmluva nemá nic společného s genderovým mainstreamingem nebo s genderem. Ono už pojem gender nebo genderový mainstreaming samozřejmě představuje problém, protože každý si ho vykládá po svém. A to včetně různých lobbystických skupin, které právě chtějí nebo požadují ratifikaci Istanbulské úmluvy. Já to vysvětlím jenom v krátkosti. Takzvaný genderový mainstreaming byl původně koncept, který směřoval na zrovnoprávnění žen a mužů. Ten vznikl někdy v polovině 60. let. Pokud to bylo v tomto rámci, tak to bylo samozřejmě v pořádku. Dnes už můžeme říct, že v podstatě je zbytečný, protože
ta rovnoprávnost víceméně, aspoň tedy u nás ve střední Evropě a v té východní, je v podstatě funguje nebo je zaručena. Nicméně se to změnilo v okamžiku, kdy začaly právě tyhle ty lobbystické skupiny nebo mezi biologická pohlaví zařazovat i takzvaná pohlaví sociální. A to je to, co spousta lidí právě, co spoustu lidí mate a čemu nerozumí, když se třeba v médiích nebo na sociálních sítích, diskuzích nebo kdekoliv jinde dozvědí o tom, že existují jiná pohlaví, než tedy je muž a žena, abych to řekl srozumitelně. A tím, že do toho genderového mainstreamingu začali takovýmto způsobem vlastně zapojovat i tyto sociální konstrukty, sociální pohlaví, tak změnili úplně jeho, řekněme, význam. A to byla, nebo to je i vlastně taková živná půda pro různý LGBT neziskové organizace a další feministické uskupení a vlastně organizace, které se zabývají takzvanýma lidskýma právama těchto menšin. Tak, to, že nemá Istanbulská úmluva s genderem, s genderovým mainstreamingem nic společného, je samozřejmě nesmysl. Protože ona samotná Istanbulská úmluva sice moc těch termínů, jako je gender nebo genderový mainstreaming, neobsahuje, ale k Istanbulské úmluvě se váže důvodová zpráva vydaná Radou Evropy, kterou úřad vlády, respektive výbor pro rovnost žen a mužů, jejíž existenci tedy tento výbor dokonce i popírá. Já jsem s nimi na tohleto téma právě diskutoval, my jsme udělali kampaň, aby byla právě ta důvodová zpráva přeložena a zveřejněna, načež teda mi přišla odpověď, že tato zpráva buď to neexistuje, anebo potom, že není relevantní. Důvodová zpráva samozřejmě je velice důležitá, protože ona je v podstatě takovým návodem na to, jakým způsobem má být Istanbulská úmluva prováděna po její ratifikaci a jakým a vlastně obsahuje například i popis těch pojmů, které obsahuje. Jenom pro informaci, společně s touto důvodovou zprávou se pojem gender vyskytuje v těchto obou dokumentech více jak 154krát. Takže samozřejmě, že má Istanbulská úmluva co dočinění s genderovým mainstreamingem. Ono se genderovému mainstreamingu také říká genderová ideologie. Samozřejmě pokud se tedy bavíme o tom genderovém mainstreamingu, tak Istanbulská úmluva tedy uvádí, že důvodem násilí páchaného na ženách nebo domácího násilí, že je to výrazný fenomén pohlaví. Což je samozřejmě ideologický nesmysl, protože násilí vzniká z úplně jiných důvodů, například v rodinách je to z důvodu toho, že jsou tam sociální problémy, že jeden z těch partnerů může čelit nějakým tlakům, může tam se vyskytovat špatná sociální situace, může tam být závislost na alkoholu nebo na drogách a tak dále a tak dále. Rozhodně, a to je vědecky dokázáno odborníky, rozhodně násilí páchané na komukoliv není jenom proto,
že žena je ženou nebo muž je mužem a podobně, jak právě tvrdí Istanbulská úmluva. A Istanbulská úmluva, nebo tedy ta důvodová zpráva, dokonce vlastně nařizuje, aby na základě tohoto byly přijmuta tzv. Nezbytná opatření, určitě jste to slyšeli, k prosazování změn sociálních a kulturních vzorců chování žen a mužů za účelem vymýcení předsudků, obyčejů, tradic a dalších zvyklostí. A důvodová zpráva, ale přímo k tomuto článku, dokonce ještě uvádí, že je nutné přijmout opatření, která jsou nezbytná k podpoře změn mentality a postojů společnosti. To znamená, ona v podstatě říká, že je potřeba ideologicky změnit legislativně společnost. Protože těch genderů, těch takzvaných sociálních pohlaví je dneska nedefinovatelné množství. Já vím, že v roce 2016 Evropská unie jich uznala 63. Dneska už je jich mnohem víc, někdy se uvádí čísla až kolem 300. Tak tady je jasné, že ta progrese samozřejmě prochází dalším vývojem. A co je takový, řekněme, nejnebezpečnější, tak je fakt, že vlastně tahle ta genderová ideologie se bude muset zavést do školství a do škol. Ono už je to v některých školách dnes, ale je to převážně v soukromých školách a není to zatím povinné. Já mám potom tady učebnici z Německa pro děti od 10 let věku a já vám potom ukážu, co se učí německé děti na škole v rámci těchto věcí. Nicméně, Istanbulská úmluva potom, pokud bude ratifikována, tak my budeme muset, ona zavazuje k využívání výukového materiálu, samozřejmě v otázkách, jako je rovnost mezi ženami a muži, genderové role bez stereotypů, to znamená tedy ty role, kdy už nebude možný prostě určovat určitý způsoby chování vhodné u mužů a vhodné u dívek. A pozor, je tady ještě uvedeno právo na osobní integritu u těch dětí. Což znamená, že v podstatě, když to uvedu na příkladu, tak pokud chlapec, já nevím, který chodí třeba do mateřské školy, tak nebo na první stupeň do základní školy vám se začne malovat nebo se lakovat nechty, tak vy ho v tom musíte podporovat. Nemůžete mu říct, ty seš prostě kluk a tohle bys asi neměl dělat, protože tím byste se dopustili právě genderově podmíněného násilí. Samozřejmě do rámce té podpory osobní integrity znamená, zařazujeme i to, že ty děti si můžou vybrat to svoje pohlaví, a to nejenom to sociální, z těch XY genderů, ale i dokonce to biologické. Což samozřejmě též nebude možné, nebo do čehož nebudou moct rodiče taktéž zasahovat. Ono se to netýká samozřejmě jenom škol, protože důvodová zpráva uvádí i
i jiné druhy vzdělávacích zařízení a komunitní skupiny pracující s dětmi. A to tady uvádí například skauty, dívčí skauty, letní tábory, mimoškolní aktivity a tak dále. Já tady jenom uvedu jako příklad, že se to opět děje i u nás, protože jsem, řekněme, v takový mediální válce s neziskovou organizací Jsme fér, o který budu potom mluvit po Martinovi v rámci manželství pro všechny, tak zrovna nedávno tam měli příspěvek, kdy přímo Jsme fér tam přišlo do skauta, juráka nebo skauta, vyučovat děti o právě různý té rovnosti a jak oni tomu říkají, toleranci a akceptaci a tak dále a tak dále. Takže vidíte, že u nás se to postupně taky rozmáhá. Co je zajímavé, tak samozřejmě v tomto rámci je Istanbulská úmluva v rozporu s Mezinárodní úmluvou o právech dítěte, protože tam se uvádí, že státy, které jsou smluvní stranou úmluvy, se zavazují respektovat právo dítěte na zachování jeho totožnosti, včetně státní příslušnosti, jména a rodinných svazků v souladu se zákonem a s vyloučením nezákonných zásahů. A hlavně účelová, my to jsme to nazvali genderizace a nebiologická manipulace dětí je v rozporu s veřejným pořádkem, zdraví i morálkou a jedná se tedy vůči této mezinárodní úmluvě o protiprávní zásah ve smyslu potom některých těch článků po úmluvě o právě dítěte, kdy výkon tohoto práva je potom omezen právě z důvodu ochrany národní bezpečnosti nebo veřejného pořádku, zdraví nebo morálky. A na to potom navazuje potom zásah do práv rodičů, protože, jak jsem zmiňoval, rodiče už nebudou zkrátka dobře moci ty děti vychovávat, jak se říká, ku obrazu svému, protože už to bude považováno za právě zmíněný genderově podmíněný násilí. Jenom abyste věděli, tak odstavec 53 právě důvodové zprávy, a to jsou ty odstavce, které nenajdete v Istanbulské úmluvě, tam se píše, že u určitých skupin osob může také dojít k diskriminaci na základě jejich pohlavní identity, což zjednodušeně řečeno znamená, že tady máte právě úplně jasně vysvětlený ten gender. Pohlaví, se kterým se ztotožňují, není v souladu s pohlavím, které nabyly při narození. To znamená, že když malej kluk vám řekne, že je holka, nebo že jí chce být, tak vy to prostě budete muset akceptovat. Jinak za to budete kriminalizováni. Oni to potom doplňují, že patří sem kategorie osob, které neodpovídají tomu, co společnost stanovila jako členy mužské nebo ženské kategorie. V podstatě ty stereotypy. Tak. A pokud se bavíme o těch trestech, tak nebo o rozsahu té trestní činnosti, pokud vy se vůči něčemu takovému vymezíte, tak například tady v odstavci 180 důvodová zpráva říká, že rozsah trestného činu je omezen na úmyslné jednání, které vážně narušuje a poškozuje psychickou integritu člověka, kterou lze dosáhnout různými prostředky a metodami. A co je nejlepší, tak tady dodávají, že úmluva nedefinuje význam vážné poruchy. To znamená, že ono bude úplně bohatě stačit, když vám to, když vy děti doma něco zakážete, nebo mu řeknete, tohle nedělej v rámci toho jeho takzvaného rozhodnutí
o tom určitém pohlaví nebo té jeho osobní integritě. A vzhledem k tomu, že úmluva nedefinuje význam vážné poruchy, tedy psychické myšleno, tak ono bude stačit i obyčejný pláč, když se rozbrečí třeba před tou paní vychovatelkou v té škole nebo školce a může toto být právě považováno za tu psychickou újmu. A Istanbulská úmluva, jak ten text jako takový, samozřejmě se o dětech zmiňuje jenom velice sporadicky. To tam skoro nenajdete, ale opět to najdete v té důvodové zprávě, kde je uvedena například věta násilí mezi generacemi, které se obvykle vyskytuje mezi rodiči a dětmi. Takže tady vidíte, že ta Istanbulská úmluva je cílená opět hlavně na děti. Tak a samozřejmě, že pokud vy nebudete souhlasit s tou legislativně předepsanou výchovou dětí, tak jak to tedy tyto genderové standardy určují, tak vám potom samozřejmě, a to už v té Istanbulské úmluvě najdete, podle článku 45 odstavce 2 bude hrozit trest, včetně trestu odnětí svobody, nebo bude na vás uplatňováno jako na rodičích sledování nebo dohled, anebo budete zbaveni rodičovských práv. A to je právě jeden z těch článků, na základě kterých odpůrci Istanbulské úmluvy a její ratifikace směřují k praktikám například v Norsku, k sociálce zvané Barnevernet. I když ono to není jenom v Norsku Barnevernet, ono se s tím setkáváme čím dál tím více i například ve Velké Británii nebo německý Jugendamt taky nezůstává o moc pozadu. Tak paní Válková teď v Českém rozhlase, když měla tuším minulý týden takový 20-minutový rozhovor, tak tam říkala, že Istanbulská úmluva samozřejmě platí pro všechny lidi, to znamená jak pro ženy, tak pro muže, nebo respektive, že chrání i děti, ale samozřejmě není tomu tak, protože Istanbulská úmluva jasně diskriminuje muže. A na toto vlastně odpůrci Istanbulské úmluvy také poukazují velice často a velice důsledně. Protože přijetím Istanbulské úmluvy podle článku 4 odstavce 4 se zavážeme, a znovu říkám zákonně, legislativně přijmout zvláštní opatření, která jsou nezbytná k zabránění genderově podmíněného násilí a k ochraně žen před ním, kdy tato opatření nebudou podle této úmluvy pokládána za diskriminaci. A důvodová zpráva k tomu ještě dodává, že skutečnost, že u žen je násilí založené na pohlaví včetně domácího násilí v podstatě ve větším rozsahu než u mužů, lze považovat za objektivní a rozumné zdůvodnění použít zdroje a přijmout zvláštní opatření ve prospěch pouze ženy. Takže jako oběti. Takže vidíte, že samozřejmě toto nemá už s muži vůbec nic společného, nebo řekněme ani s dětmi. A
Potom bychom mohli diskutovat samozřejmě také o tom, jakým způsobem je toto do jaké míry zneužitelné a tak dále, protože samozřejmě, co si budeme povídat, tak jsou i případy, kdy ženy křivě obviní muže, řekněme, z domácího týrání nebo z nějakého zneužívání a tak dále. A bohužel toto, nebo Istanbulská úmluva jako taková, těmito články hodně nahrává právě ženám, ale v souvislosti s tím zneužitím, protože Istanbulská úmluva, a to paní Válková také popřela, ona vylučuje smírčí dohody u soudních jednání. To znamená, že když se manželé třeba rozvádějí, nebo když je manžel obviněn z nějakého zneužívání, nebo týrání, nebo čokoliv, a chtějí se dohodnout ty dva mezi sebou, že to mezi sebou vlastně vyřeší bez soudu, bez čokoliv, není možnost. A nebude možnost, tedy pokud se ratifikuje Istanbulská úmluva, protože vždy to bude muset jít před soud. Samozřejmě problematický je to potom, když se ti dva rozvádějí a hrají v tom roli děti, protože tam je to potom samozřejmě jasný. Samozřejmě pak je tam další článek, který hovoří o tom, že například ta oběť, ta žena, nemusí být, nebo dokonce nesmí být přítomná při jednání u soudu. Že ona může být přítomná pouze přes nějakou audiovizuální techniku, nebo jenom přes svého advokáta, ale ona tam být nemusí, což je samozřejmě opět znevýhodňující pro toho obviněného nebo obžalovaného muže. Dále samozřejmě trestní oznámení bude možné podávat jenom na základě nějakých domněnek. To znamená, vy když uslyšíte křik z vedlejšího bytu a budete se domnívat, že tam dochází k nějakému takovému násilí na ženě, tak to budete muset povinni samozřejmě nahlašovat a orgány trestní činy v trestním řízení, policie a tak dále se tím budou muset zabývat. Já hodně věcí přeskakuju, jak jsem říkal, protože je to strašně rozsáhlý, ale je tady ještě jeden velice znepokojující bod, a to v rámci zneužitelnosti právě Istanbulské úmluvy, protože ta například uvádí, že nebo článek 40 přímo klasifikuje jako trestný čin vtip, poklonu, dvojsmysl nebo pouhý dotek, kde se přímo tedy uvádí, že smluvní strany přijmou nezbytná legislativní nebo jiná opatření k zajištění, aby jakákoliv forma nežádoucího verbálního, neverbálního nebo fyzického jednání sexuální povahy, které má za účel nebo za následek narušení důstojnosti osoby a tak dále podléhala jiným právním sankcím. Pod tím si představíme cokoliv. Jenomže právě tohleto cokoliv, a to se týká celé Istanbulské úmluvy, je vysvětleno opět v té takzvané neexistující důvodové zprávě. A tak tomuto přímo doslovně dodává, že slovní chování se týká slov nebo zvuků vyjádření nebo sdělovaných pachatelem. A teď mě poslouchejte, jako jsou vtipy, otázky, poznámky a mohou být vyjádřeny ústně nebo písemně. Já si nedokážu představit, že kluk v pubertě
přijde za nějakou kočkou a mrkne na ní, podívá se na ní, nebo před ní prohodí, já nevím, nějakou poznámku. A měl by být za toto kriminalizován a toto by mělo být, prosím pěkně, považováno jako genderově podmíněný násilí a mělo by to být kriminalizováno. Istanbulská úmluva přesně toto zavádí. Nemusíme se bavit o tom, že samozřejmě provádění Istanbulské úmluvy neuvěřitelně finančně zatíží stát, protože tady vzniká povinnost financovat ze státních zdrojů samozřejmě neuvěřitelné množství neziskových organizací, které se tímto strašným problémem zřejmě nebo zjevně, jak jim je genderově podmíněný násilí v České republice, tak prostě jsou tady, ona vypisuje tady samozřejmě veškerý ty různý financování, druhy a tak dále. Ale pozor, tady je ještě jedna novinka, že obětem takového násilí bude samozřejmě muset být přiznáno zákonně odškodnění a pokud si ho nemůže dovolit zaplatit ten pachatel, tak ho zaplatí stát a to z veřejných prostředků. Takže já když uvedu takový jako jeden banální příklad, když já se třeba tady na slečnu usměju a ona si to vyloží jako sexuální obtěžování a zažaluje mě, tak já ji budu třeba muset zaplatit 200 000 odškodnění. No a když na to nebudu mít, tak to automaticky zaplatí stát a bude to ode mě potom vymáhat. Samozřejmě dalším bodem je prolomení profesní mlčenlivosti, kdy se nejenom lékaři, zdravotníci, ale i právníci obávají toho, že budou muset poskytovat informace o svých klientech a v podstatě tím prolamovat tuto mlčenlivost. Dalším bodem je článek 60 a 61, o tom jste taky slyšeli, které nás zavazují v podstatě k tomu, že budeme muset přiznávat azyl lidem, nebo osobám, které jsou obětmi tohoto genderově podmíněného násilí v zahraničí. Ale pozor, tady to není postavené jenom na tom, že je to dokázáno, že je na nich pácháno nějaké násilí. Například v některých silně islámských státech, kde dochází prostě k vraždám, já nevím, homosexuálu a tak dále, tak tam je to jasné. Ale ta Istanbulská úmluva říká, že dokonce pokud by bylo podezření, že by mohly být oběťmi takového páchání ve svých zemích původu. To znamená, opět na základě domněnek se zde rozšíří vlastně to povolování těch azylových žádostí. Paní Válková samozřejmě tvrdí, že to není pravda. Jedním z takových posledních bodů, aby se dostal ke slovu i Martin, tak určitě se také slyšeli o takzvaném kontrolním orgánu Grevio, který je tedy velice genderově vyvážený. Já myslím, že tam je snad 14 žen a 2 muži, takže jim to tam moc počtově nevyšlo, ale tento kontrolní orgán Grevio za prvé má skutečně mnohem vyšší imunitu, a to nejenom na sebe, ale i na věci, které sebou převáží, než třeba prezident nebo poslanci, ale on tedy i provádí tu takzvanou kontrolní činnost, kdy já uvedu jenom příklady, kdy třeba v Rakousku
kde byl minulý rok na kontrole ve Vídni, tak tam tedy jako chválil na jednu stranu, že jako násilí a tak jako v této otázce, že teda jako všecko v pořádku. Ale v tom vzdělávání tedy s tou genderovou tématikou, že tam jako zadrhávají, takže by to víc měli do těch školy a školek tlačit. Takže toto je jedna z takových hlavních úloh toho grébia. On by vám třeba mohl potom Martin tomu říct víc ještě, jakým způsobem by to grébio mělo fungovat. A já ještě na závěr k té Istanbulské úmluvě jenom dodám, že ano, Istanbulskou úmluvu několik států ratifikovalo. To, co se ty ratifikace týkající se tzv. Západních států, jako je Německo a já nevím, Francie a tak dále, Holandsko, tak to mě moc nezajímá. Mě spíš zajímá, jaký postup k tomu zaujalo třeba takové nám blíž kulturně a sociálně, ano, bližší Slovensko nebo Polsko, tak Slovensko ratifikaci zamítlo, to ratifikovat Istanbulskou úmluvu nebude. Bulharsko ji zamítlo též, protože je podle jejich názoru protiústavní a Polsko ji sice ratifikovalo, ale Polsko ji ratifikovalo s určitými výjimkami a to s těmi, které se týkají právě řekněme rodiny a dětí, protože například v Polsku je jasně ústavně zavedeno manželství jenom jako muže a ženy, takže tam s tím genderem stejně moc neprorazí. A v podstatě s tím argumentem ještě, že to nepůjde proti rodině. Takže oni, Poláci, sice ratifikovali, ale jak se říká, vlk sežral kozu a koza zůstala celá. V podstatě na ně to nemá vliv, protože to mají ústavně ošetřený tak, aby ty nesmysly, které z té Istanbulské úmluvy vyplývají, tak aby je nemuseli implementovat do svých zákonů. Takže to je pro mě ve stručnosti teda všechno. Já přidám teď slovo Martinovi a pak se dostanu k manželství pro všechny ještě, takže vám zatím děkuju. Takže přátelé, já půjdu asi rovnou úplně k věci, ale protože teď, jak se mluví o tom Istanbulu a o všech těch prostě podivnostech, které se na nás z multikulturního světa hrnou, tak se taky hrozně tohle vynechám, vrátím se k tomu, tak se taky setkáváte v médiích a na sociálních sítích s těmihle naprosto šílenými zprávami, kterých jakoby přibývá. Přibývá zájem o děti, o hormonální terapii, chirurgická změna pohlaví je žádanější než kdykoliv dříve, 1000% nárůst pacientů genderových klinik, státy budou platit změnu pohlaví dětí ze zdravotních pojištění a podobně. A současně se ale dozvídáme například takové věci, že mladí lidi, kteří už byli předěláni, by se chtěli vrátit k tomu původnímu pohlaví a co se to vlastně děje a co se to na nás valí. Mě to samozřejmě zajímá z takového důvodu, že už od doby, kdy jsem se začal zabývat Mahometány, tak jsem vnímal nějak vztah mezi, řekněme, hierarchiemi mezi lidmi a mocí a sexualitou a výrobou dětí a podobně. A tady mám jenom pár předpokladů té přednášky, s kterou budu pracovat. Především, že biologické danosti jsou důležitější než kulturní nátěr čistě proto, že děti se kulturou nedělají. Ty se dělají, to tušíme někteří rád. A dále, že to, čemu se říká sexuální revoluce v těch 60. letech, v podstatě jenom odhalila démony, kteří tady, nebo věci, které tady vždycky byly. Jo? A poslední, že pokud se chceme něco dozvědět o skutečném myšlení lidí v této oblasti, tak to nejhloupější, co můžeme dělat, je se jich zeptat. Musíme jaksi jít tam, kde oni o sobě mluví sami. To znamená
do světa seznámek, blogů, pornografie, pokleslého čtiva, diskusek a podobně. Že oni vám prostě neřeknou to, co anonymně napíší. A poslední je vlastně výzkumu, na kterém jsem se podílel. Byl to výzkum týkající se dominance a submisivity v sexualitě, který vlastně, kterým jsem tam podařilo ukázat, bylo to hodně pionýrské. Že se zdá, že takové ty věci, které si někdo spojuje s nějakými strašnými úchyly a tak, jsou ve skutečnosti jenom okraje naprosto kontinuálního spektra, kam v podstatě nějakým způsobem zapadáme všichni. To je třeba si uvědomit, že věci, o kterých budu mluvit, jsou proměnlivé a nikde není nějaká ostrá hranice, prostě ty jsi ještě úplně normální a ty už jako nejsi normální, že titujme naše vlastní svědomí. A teď teda, už jsem řekl ty předpoklady, a teď co to ti transgendři nebo transsexuálové jsou? Tady to je definice z Wikipedie, kde je v podstatě psáno, že jejich identita není v souladu s pohlavím, které jim bylo určeno, můžou nebo nemusí podstoupit změnu pohlaví. Důležité je, že se vymykají klasickému rozdělení na muže a ženy. Zajímavé je, že někteří tím mohou trpět a pak teda se zaslouží jim pomáhat samozřejmě. Protože ta definice je takhle vágní, mohou, nemusí, jo, a tak, tak samozřejmě se strašně liší odhady, kolik těch lidí je. Zajímavé nicméně je, že v podstatě jak sluníčkářské organizace typu Amnesty International, tak řekněme výzkumníci v 50. 60. letech zjišťovali něco kolem 0,3% populace. Což je, když to takhle řeknu, jeden ze 200. Jo? A když si tak vzpomenete na vaše zkušenosti ze základní školy nebo takhle nějak, to je jeden ročník ve velké škole, to je 7 školních tříd a tam prostě někdo divnej byl, tak takovýmhle způsobem. Jo, to, jako není to mnoho lidí v podstatě. I když v těch soudcech samozřejmě jo. Ale všimněte si, že ty čísla hrozně skočily. Tady za 5 let nám to skočilo na dvojnásobek, což se nezdá, jo, pořád jsme pod procentem. Ale ten dvojnásobek je 1 000 000 lidí v poměrech Spojených států. Takže něco se děje. Musíme jít trošičku dozadu, teď to bude takové akademické, ale jenom trošičku. Důležité pro nás je, že když se v 50. letech začala vůbec zkoumat lidská sexualita, to je Alfred Kinsey vpravo, který byl mimochodem původní profesí entomolog, to jsem zjistil taky až teď, tak, ale to jsem fakt nevěděl. Jo. A dokonce byl autorem oblíbené středoškolské učebnice, podle které se učilo v Americe ve 30. letech, jo, jako takové ta základní biologie. No, na něho ohledně transsexuálu navázal jistý Harry Benjamin, a ten vyrobil takzvanou Benjaminovu škálu. Vy na to nevidíte úplně, ale podstatné je, že má pro transsexualitu. Podstatné je, že má 6 bodů a ten první on mu říká pseudotransvestita, nebrav úplně vážně. A kdo je pseudotransvestita? V jeho době to v podstatě byly ženy, které si občas oblekly kalhoty. To je třeba si uvědomit, že mluvím o 40. 50. letech. Jo? Nebo muž, který si vzal z nějakého důvodu někam na mejdán prostě na maškarák, jo, divčí šaty. Takže tam začínala ta jeho škála a končila u toho bodu, u toho posledního, tomu říkal silně intenzivní transexuál a tam jako říká, že je tam urgentně nutná nějaká terapie, operace, pomoc, protože ten člověk by se prostě mohl klidně ublížit. Ale tohle byla prostě širokánská škála, tady jsem ji rozepsal, já, není to tam proto, abyste to četli, navíc se mi tam ani nevelezli všechny. Ale ten první, ten pseudo, žije jako muž, příležitostně se vzruší ženským oděvem, normální mužský život, o ženské hormony nemá zájem, operační změna pohlaví nebere jí vážně. A ten poslední, jo, ten šestka, cítění ženské, žije jako žena, převlékání ho nesklidní, nenávidí své mužské orgány, je tam nebezpečí sebepoškození nebo sebevraždy, nedočkáví se úlevy. Ale je to prostě škála, to je třeba si uvědomit. A všimněte si, ty definice jsou vágní. Tady mám vlastně zase hnusný definice, co je to ta genderová dysforie, to asi vynecháme, a co je to ten gender, to už zmiňoval teda Zdeněk, ale to je důležité pro další výklad. Gender na rozdíl od sexu, jako pohlaví, mají být, to je pozor, oficiální definice v podstatě Světové zdravotnické organizace. Sociálně konstruované vlastnosti, to je důležité, mužů a žen, většina lidí se rodí jako muži nebo ženy, načež jsou ale učení vhodným normám chování. A jedinci, kteří nezapadají do těch norm chování, mohou být stigmatizováni, diskriminováni, to je ta oblast, jo? Tak gender je jako něco, co se neúplně vymyká těm, a těch je teda těch 333. Připomenu teda, že ten Benjamin, co vymyslel tu škálu,
fungoval v době, když muž a žena vypadali takto a už kalhoty byly divný. Jo? Podívejte se, hrozně blbě se hledají nějaké obrázky obyčejných věcí, ale prostě náhodný obrázek z 90. let nějakého mejdanu a všimněte si, už tam máte kočku v, prostě, že pánské košily, druhou v mikině, jo, už tam už by si prostě v 50. letech Benjamin vyřádil, tam už by se prostě, a to je přitom normální společnost, jo. 90. léta, doufám, že to jsem prostě velmi sebral, to jsou nějaké školní děti, vím, že se to nemá, ale kde tam vidíte ty stereotypy, jo, tam jsou chlapečky, holčičky, díval jsem se, a jsou samozřejmě na výletě, jo. Takže tady cítíme jakýsi totální nesoulad, že gender, ten jejich, je psychický, jo, nebo kulturní, je to prostě, co si vezmete na sebe, nebo jak se zrovna, řekněme, co zrovna děláte. Kdežto jako pomoc těm lidem, jsou tady nabízeny naprosto fyzické akce. Hormony, operace, jo, prostě chemie a skalpel. To je prostě, tady cítíme nějakou podivnou věc. A já jsem mimo jiné teda si otevřel desítky testů, jak si můžu poznat ten svůj gender. Jo. Některé jsou srandovní, mají 5 bodů a prostě je to legrace. Ale našel jsem i takové ty naprosto vážné, jo. Klasicky prostě psychotest, 160 otázek. A tady je výběr z nich, otázky 5 až 7 a otázky 25 až 27 z úplně jiných testů. A ty otázky jsou takové to, když řídím v cizím městě, to je to vpravo nahoře, tak jak rychle se zorientuju. No, víme, že ideální muž se zorientuje hned, naprosto žena se ztratí ve vlastní koupelně, jo? Ale tady se prostě testují, tady se ptají, další otázka je ostřejší vztah vlastního penisu a další, ty psychotesty tak bývají konstruovaný, kdo jste někdy dělali dopravní psychotest, tak víte, že se tam střídají jaksi jednoduché a drsné otázky a že se opakují pořád dokola, aby poznali, jestli lžete. A ten vpravo dole, s kým jste si hrál v 10 letech, jo? A teď jak rozumíte, jistě jsou tady pánové, kteří si někdy hráli se sestřičkama, jako se ségrou a jejíma kámoškama, častěji než bráchou a jeho kámoškama, třeba čistě proto, že bráchu neměli. Jo? Najdou se jistě takové podivné případy. A tak. Podívejte se, co se na to... Tohle je jak nějaké biologické přednášky, nebaď se toho, prosím vás, ale slyšíte, že těm dětem se doporučuje hormonální terapie. Nebo o to jsou ty spory. O co se tady jedná? Tak ta první, ta, co se dává dětem, to jsou takzvané blokátory puberty, neboli agonisté gonadotropního hormonu. Když to řeknu úplně jednoduše, tak v hypotalamu se nám dělá hormon, tedy v hypofyze dělá další a ty teprve řídí pohlavní orgány. Oni blokují ten z toho hypotalamu, to znamená z toho mozku, aby se ty pohlavní orgány teda vůbec nerozvíjely. A říkají, že to nemá žádná rizika, ale když se na to podíváte, a pozor, zase na Wikipedii, jo, je to překlad z anglické. Potenciální rizika zahrnují špatnou mineralizaci kostí a sníženou plodnost. To v 5 letech už si hrají vlastní plodnosti, jo. A dále, výzkum, to tam přiznávají naprosto vážně, výzkum vlivu na vývoj mozku je nedostatečný, existují ale studie, že nemají vliv. A prosím vás pěkně, to, že to je neškodné, jo, to tady najdu, tak to pochází uprostřed. Tam cituji propagační brožurku americkou, teda z roku 2016. A když se podíváte doprostřed dolů na tu modrou ikonku, tak tam máme Human Rights Campaign, prostě jsou to Sorosovy organizace. Není to vědecká publikace, je to Sorosovská brožurka. Jo? Vlevo ta citace, že to teda nevadí vývoj mozku, citace, publikace snad z roku 2015, to znamená zase úplně nová, měla N, to znamená výzkumný vzorek 10 plus 10. Prosím vás pěkně, uvědomte si, kdyby se jednalo o nějakou rakovinu, nebo acylpirin, nebo něco takového, tak tohle vám nikdo ani nevezme vážně, jo? To není lék, a to je jedna studie N 10 plus 10. A tady se na tom staví politika. Jo? Takže, to musím to... Pak se teda dělá ta feminizační terapie, tam jde o to, že se teda těm mužům, kteří se cítí ženami, podávají estrogeny, nebo maskulinizační, kterým se ku podivu podává testosteron. A zase citace. Plodnost lze do budoucna zachovat uchováním vaječných buněk, uchováním embryí nebo uchováním výstelky vaječníku. Prosím vás pěkně, endometria, prosím vás pěkně, uvědomme si,
že to jsou strašlivě high-tech metody, v podstatě ještě nedotvořené, nebo ve vývoji, které se tady berou jako... Ano, můžete mít zachovanou plodnost, ale tu si za náma prostě stát půl nemocnice, obrovské laboratoře a tyhle věci. Doufám, že tady nejsou žádní nezletilí, tady máme, jak se dělá ta chirurgická feminizace nebo chirurgická maskulinizace. Jsou to samozřejmě naprosto šílené operace, přičemž v obou případech, v prvním případě amputace varlat, že jo, v druhém případě odstranění dělohy. To znamená, v každém případě bude znemožněno rodičovství. Zajímavé je, že ne, oni tvrdí, že nenutně to bude znemožňovat požitek z pohlavního styku, protože se ty citlivé jaksi tkáně přilepí na ta správná místa, penis se vyrábí většinou prostě z toho z tkání paže, vám ho vyrobí a nahoru vám natáhnou kousek prostě klitoriální tkáně. A teď trošku k divočejším sexualitám a od toho se dostaneme k islámu, protože oni s tím hodně souvisí. Dle všeho tyhle ty věci, v podstatě dominantně submisivní sexualita je dle všeho velmi rozšířena. Dle všeho znamená, kolik máte seznamek, inzerátu, účastníků skupin a podobně. Jo? A je třeba si uvědomit, že v různých intenzitách. Jo? Nevždy to musí být kůže pouta řetězy, může to být prostě naplácání nebo podobně. A ty kůže pouta řetězy jsou nejspíš jenom ritualizované odbočky tady toho. Ale co je důležité, že jakési hrátky se zvratem pohlavních rolí jsou v tady téhleté kultuře dost častým jevem, nebo dost prostě, co si budeme povídat, převlékání, muž v kalhotkách, žena s připírákem, nebo naopak nucený celý bát, že to jeden partner druhému nedá. Tyhle věci se prostě v téhleté sféře lidské činnosti zjevně objevují. Ale pozor, jo, a co je podstatné, to všechno může být naprosto neškodná zábava, zpestření vztahu, pro někoho závislost, ale pro dospělé, rozumné a duševně dospělé lidi. Ale samozřejmě extremisté, blbci, psychopati, zlí lidé jsou všude, v každé skupině. A když je někdo extremista na té, řekněme, dominantní nebo sadistické straně věci, tak se na to většinou přijde. On většinou něco provede a skončí v kriminále nebo zavřít. Jo? A to víme prostě. Tu a tam se objeví nejzhumnější žena Británie, sadistický pedofil, takové věci se prostě dějí. A jsou to podle všeho jenom, je to jenom ten ocásek toho spektra, jsou to prostě ti nejextrémnější extrémní. A teď si položme otázku, jestli existuje nekonsensuální masochismus. Jestli prostě může existovat takto nebezpečné extrémy na té opačné straně spektra. Podle mě to je to nejdůležitější, o čem celou dobu se snažím mluvit, protože když je teda nekonsensuální sadista, tak někoho zabije, že? Máme tendenci si myslet, že nekonsensuální sadista je neškodný, protože přece nikomu neubližuje, kuřeti by péro nevytrhl. Ale ten problém je, že on komu je nebezpečný? Je samozřejmě nebezpečný sám sobě. A vztažen je potom na jako rozšířeně celé společnosti. Tady si dovoluji tvrdit, že několik takových příkladů z denního tisku máme, že jo? Že prostě nemusí se vyskytovat jenom v temných hlubinách nějakých sklepení. A ty jsou to ekologičtí aktivisté, kteří se různě probodávají a věšejí a vystupují v klecích před parlamentem a podobně. A teď je otázka, jestli ty potřeby těch lidí, když jsou neukojené, tak jsou nebezpečnější než ukojené. A všichni víme, že ano. Jo? Prostě když se ty věci nějak ventilujou, ví se to třeba u pedofilů. A na to jsou vědecké studie, že pedofil, který má přístup k nějakému komiksu nebo povídkám, je prostě jako samozřejmě neživému filmu, tak je méně nebezpečný než pedofil, který jako nemá přístup vůbec ničemu, protože u něj se to může natlakovat a bouchnout. Jo? Takže ono to nejspíš bude analogicky na různých stranách toho spektra. Teď si uvědomuje, jaké má v dnešním světě takový sojaboj, incel, prostě extrémně submisivní muž trampoty, že jo? A pokud podivu jeho potenciální protěžky mají trampoty, které jsou naprosto zrcadlové. On čte, že musí být úspěšný, má mít tu postavu, všichni těho kámoši prostě, nebo spolužáci chodí do těch posiloven. Ona má být štíhlá, udržovaná, zároveň dobrá hospodyňka, že jo, má se stranu domácnost. To nikdy, navzdory všem kecům o rovnoprávnosti, to na nás prostě z těch médií jde, jo. On je přesvědčen, ten nahoře, že u té dole nemá šanci a ona vlastně netuší, k čemu bych byl.
Další věc je, že zamíchala s tím opravdu ta ženská emancipace. V drsně monogámním světě by se i ten týpek tam někoho nakonec našel, protože byli prostě potřební dva k tomu, aby ta domácnost nějak vznikla. Ale dneska, když ta schopná holka uživí sebe a další tři, tak proč by, k čemu by ho měla? Že? Klasická pornografie, tady asi taková ta normální, ta slušná, tady asi udělala obrovskou škodu. Protože klasická pornografie vždycky představuje nějakého fyzicky zdatného muže, který prostě víme, co provede. A ne všichni muži prostě jsou takto fyzicky zdatní a teď, že jo, teď jako co je a co s tím mám dělat. A připomínám, že to není okrajová věc, protože to jsou trampoty možná 30, možná 40% lidské populace. Že nezapadají teda do té klasické a tak dále. No, to vědomme si, že i ten chlapeček, co tady mám, samozřejmě vnímá to samé, co my. Oni nejsou slepí ti lidi. To znamená, vnímá, že muži jsou variabilní a on možná není úplně ten nejlepší nad samec. Vnímá, že nároky na rodinu, na živitele rodiny rostou. Pozor na to, může to být asi chyba rozpadu velkorodiny. Už tady nemá pět strýčků a bratrance, kteří by ho vždycky podpořili. Jo? Vnímá nižší ochotu žen uzavírat manželství, ty ženy to asi vidí naopak, jako naopak stejně. A určitě vnímá sníženou bezpečnost, sociální soudržnost a všechny tyhle věci. Vpravo nahoře obrázek migrační krize, vpravo dole klip kapely Rammstein, která to paroduje a ukazuje, co kdyby prostě, co se stane, až připlujou ti hezci blondiáci zajímaví za těma Afričankama, že možná znáte. A teď si prostě představte ještě jednou situaci. Tisíce tajek nebo černošek nebo blondýnek připlouvající do Evropy za evropskými kluky, jo? Jak by to prostě, a tohle ten kluk vnímá, ale on, co se reálně děje, jenom to vpravo nahoře, to znamená ve skutečnosti obrovský tlak. A reakce na ten tlak je v podstatě fetišizace. A tohle už, tady už jdeme opravdu do temných koutů pornografie, stránka nebo blog, který se jmenuje Vymření bílých. A to tím drobným, tam mám napsáno větším, jsem teda gay nebo kýho čerta, přítel mě nechal chemicky vykastrovat, abych nemohl mít děti. Jsem šťastná submisivní hračka pro černé, arabské a muslimské údy. A to je reálné, to je screenshot, jo? Ale prosím vás pěkně, takový lidi jsou prostě, co žijou mezi námi. Prosím vás pěkně, co je důležité? Když se podíváte na ty obrázky, tak to nejsou transsexuální fantazie. To nejsou jako homofantazie, to je čistá ženská dominance, nějak tak trošku pokroucená. Přijměte si tam o toho muže, jo, tu transsexualitu v podstatě nejde. Nebudu tady jako ani tak opakovat ten islám, jo, to všichni znáte a víte, co nabízí. Hierarchii, otroctví, harémy, eunuchy, jo, na druhé straně. Obraz těch islámců je, že jsou to nějací super dominantní borci, samozřejmě nejsou, ale co jsou? Bývají hodně plodní, oni na to byli selektováni, tam prostě kdo nebyl, tak není, že jo. A jaký je islámský vztah k homosexualitě, asi ode mě taky víte. Ona v podstatě, on je podivný, že jo. Špatně je jenom, když jste dobrovolně se vzdávající mohamedánský spodek. Když jste mohamedánský vršek, tak je to v pořádku. A když jste spodek jakéhokoliv jiného zaměření, jako křesťan, ateista, ovečka, eunuch, tak je to taky v pořádku. Jo? Takže on ten trestná je jenom jedna půlka té hry. Tak. Po tohle je jiný tumprovej prostě screenshot. Toužící muslimská transka, je mu 21, nemá to, ale sní o tom. A když se na tohle podíváte, tak to už je jinde. Jo? Tam už prostě nejsou ženy s prsama a podobně. A ten už jako, tam už prostě museli být to holčičkování a ty závoječky a tyhle ty věci, tomu gentlemanovi. Tady máme ještě většího kladužníka, řekněme, jo. A když, protože vy to nevidíte, a já jsem u toho absolvoval opravdu hodně děsivých chvil, tak já to vynechám, já půjdu nejdřív sem, abych vám dal příklad. Tady jsem zvětšil nějaké obrázku, jo. Já nevím, jak to čtete, takže budu číst. Cesta slabých bílých hochů, změna pohlaví, konverze k islámu, poslušná manželka muslima s plnou husem. Nikdo z našich bývalých přátel ani naše rodina nás nepozná, zmizíme z jejich světa.
budou z nás islamizované a feminizované manželky přísného dominantního muslimského muže. Vracím to zpátky. Co na tom vidí? Teď už je to asi jasné. Jo? Takový člověk prostě. Závoj. Žádná transka není dokonalá, ale v tom závoji tam prostě jste dokonalí a ani se nemusíte moc starat, že? Pozor, možnost získat rodinu. Možnost získat rodinu je naprosto vážná věc, protože přešít se, to je to nejmenší, to vám jako ten medicínský komplex udělal. Ale protože ten přešitý člověk je vykastrovaný, tak má v podstatě strašně malou váhu na nějakém tom trhu sňatku nebo vztahu a proto jich tolik skončí na drogách nebo v pornoprůmyslu nebo kýho čerta, jako prostě skončí špatně mnozí z nich. Když to v islámu, když ten poligamista, ten bude mít tři manželka jednoho kastráta, proč ne? Jo, z toho hlediska ne toho Mohamedána, ale toho jaksi bílého snílka, jo? Anonymitu nebo identitu, skutečné zotročení, skutečné, tohle už není sranda, že jo? Řád, disciplínu, pevné místo ve světě a co je, o čem jsem tím dál tím přesvědčen, tak pomstu staré společnosti, a to zejména děvčatů. A to těm submisivním děvčatům, těm jeho kamarádkám, spolužačkám ze školy a tak, které ho nechtěli. Oni ho nemohli chtít, to není jejich typ, ale to nikdy nedošlo. A mimochodem zajímavé je, to mám tu malou poznámku, že nám napsal dneska, že některé ty motivace jsou trošičku podobné možná motivacím takových těch transsexuálních prostitutů v jihovýchodní Asii, typu Thajsko. Jo? Jejich komunita je moc neakceptovala, šanci na ženitbu neměli nebo na získání majetku, pláchnou prostě do velkého města. Samozřejmě nebudou nosit černou hadru na sobě, ale trošičku tam je ta podoba tam trošičku je. Přidej se k nám slabý bílý kluku, zahal se závojem, já to snad ničit nebudu, to je prostě fakt hnus, jo. Změní ti to mozek, sníží IQ, zamiluješ si svůj muslimský oděv, provdají tě za mnohem staršího muslimského pána, jo. Tohle jsou fantazie, které se v této subkomunitě objevují. Naprosto šílené je, že skutečným rájem přešívačů nejsou Spojené státy, není Německo nebo tak, ale je islámský Irán. Nejvíce operací muž na ženu se odehrává v islámském Iránu, a to proto, že homosexualita je tam trestána smrtí, ale je-li homosexuál muž jaksi chycen a dostane se do problému, tak je mu nabídnuta tato možnost. Jo? Na sluníčka s tím mají trošku problém. Na jedné straně ten Irán za to chválí, jak tam ty transsexuály pěkně mají rádi, a na druhé straně se objevují články jako iránští gejové nucení ke změně pohlaví. Jo? A to se opravdu děje. Vraťme se ale k tomu, čím jsme tím začali, a sice dětem. Na děti jsme trošku zapomněli. A tady bych upozornil, že i to, tam bylo několikrát slabí chlapci, jo? I takoví ti slabší chlapečci, samozřejmě musí vnímat rozklad svých zemí, kor na tom západě, kde vidí tu šikanu ve školách, vidí ten strach rodičů, vidí přitažlivost části přišelců pro své vrstevnice, mají pocit slabosti při té šikaně a podobně. A navíc do nich teď ta propaganda valí, že je společensky přínosnější si změnit pohlaví, než být, co já vím, úchyl, nebo vyberte si cokoliv, jo? Divnej, pod pantoflem a podobně. Možná ještě šílenější situace je s holčičkami. Protože, důkaz na to nemám, ale objevují se teďkom zprávy, že mezi těmi zájemci o tu hormonální či jinou změnu prostě pohlaví se objevuje více holčiček jako dětí, než chlapečků jako dětí. To mi trošku připadá, že tady je chyba v Matrixu trochu. Holčičky jsou disciplinovanější v tom věku, prepubertálním, no. Poslušnější proči dospělí mají radši paní učitelku a podobně, jo. Takže tam může být taková situace, že když se to má dělat, tak teda, a já nezapadám, tak vlastně je to asi taky to šílená představa může být obrana těch prepubertálních holčiček proti přišelcům v podstatě. Že když budu chlapeček, tak se mi to nestane. A nakonec, co jim vlastně zbývá, těm silným holčičkám, víte, o tom mluvíme, o těch kalhotech, jo, o těch putkyních park a podobně, co jim vlastně zbývá, když ti slabí chlapečci jdou na ty holčičky? Jo? Jim nikdo neřekl, jak to má být, a jim říkají, že je možnost chodit na nějakou terapii. Jo? Propaganda jim říká, že ta tranzice takzvaná je v pořádku,
Ale pozor, že cokoliv mimo ty klasické stereotypy toho perfektního řidiče a perfektní kuchařky, jsou trans sklony. Jo? A když prostě ta holčička raději se pere, než vyšívá, jo? A propaganda jí říká tohle. Přitom, a to bych tady rád zdůraznil, takový ti nescela stereotypní muži, prostě ti, kteří raději vaří, než sekají dřevo, nebo tak, tady vždycky byli. To samé ženy, pochopitelně. U těch mužů to bylo výraznější, protože v době, když ještě ženy byly doma, tak známe přece profesi, krejčí, kuchař, číšník. Zajímavé je, že na kuchaře jsem našel Polorajka, ale když jsem hledal na internetu krejčího, tak jsem našel prostě jenom nějaký z 19. století obrázek, protože krejčí už taky ti klasičtí už vyhynuli, že jo? Ale bakala samozřejmě. Ale prosím vás, tvor je v tom, že ženy už nikdo, jo, tady, tlačení do stereotypu a tady, že dneska už se ty ženy nemusí dávno stereotypu držet, jo. Navíc u nich jakási slabá maskulinita je vlastně mnohem méně vidět než u mužů, protože žena v kalotách je pořád jako celkem normální jev, že jo. Ale upozorňuji, nebo naprosto vážně tvrdím, že dostat se ti lidi tady z těch obrázků ve svých 8 letech do rukou přešívacích psychologů, tak asi máme paní Polorajchovou. Pak je tady ještě jedna taková spíše poznámka na okraj, ale dost důležitá, že existují poruchy osobností, normálně které léčí psychiatři, které mají v definičních znacích, cituju, nejasné hranice sebe sama a proměnlivou genderovou identitu, nejasnou pohlavní orientaci. To jsou prostě lidi, kteří jsou týden homo, týden hetero a takový lidi samozřejmě, a mezi nimi občas opačné pohlaví. Zdá se, že existuje překryv mezi tady touto skupinou lidí a inklinaci k sadomasochismu nebo BDSM-ku, ten překryv, o tom je ten článek nahoře. No a mezi BDSM-kem a jakými si transsklony existuje překryv taky. Jo? A co je ale důležité, u prepubertálního děťátka neobjevíte ani poruchu osobnosti, ty se všechny poznávají zásadně prostě v pozdní pubertě, ani jaksi BDSM sklony, protože na tohle si lidi čekají často do zralého věku, ale objevíte u něho prostě nějaké takové prostě podivnosti, jo? A dostanete ho do rukou přešívačů. A co se vlastně všechno děje? Já to teď zkusím jako zhrnout, co víme. Asi se zhodneme, že západní společnost se rozkládá a asi tušíme, že děti to vnímají. Šikanují v těch školách a podobně. Do toho jsou bombardovány transpropagandou. Do toho roste výskyt poruch osobností, protože těch taky přibývá. A souvisí to s tím rozkladem. A místo, aby v tu chvíli výchova lékaři, psychologové, učitelé, v podstatě těm lidem pomohli tím, že zdůrazní možnosti různorodosti vztahu. Jo? Tady mezi váma bych a vy taky nadiagnostikoval 15 různých jako vztahových dynamik, ano tak je. Jo? Ale místo, aby se dětem prostě řeklo, že manželství nebo partnerství můžou být nejrůznější, tak jsou tlačení v podstatě do několika málo stereotypů. A je to úplné popření toho, co tady feminismus dělal a genderismus. Jo? Oni vždycky říkali, musíme tolerovat různost, ale najednou vyrábějí testy, které vypíchnou naprostou ženu, naprostého muže a ten zbytek by léčili hormonama. Jo? Tohle se tady dneska děje. A konečně se, poslední věc, která je důležitá, že kastrace slabých nevěřících holků je v souladu s islámským učením. Pozor, trošku jim do toho hážou vidle ty holčičky, které se k tomu hlásí taky. Komu to slouží? Já si nemyslím, že je zatím nějaké jedno spiknutí, ale komu to prostě objektivně slouží? No tak především těm takzvaným pomahačům, lékařům, psychologům, sadistům v bílých pláštích. Protože to je obrovský kšeft. Možná to pomáhá rodičům z lepších vrstev. V tom, že vychovat uchyla nebo kluka pod pantoflem nebo mužatku je stigma, ale vychovat transku, to je přece super. Taky to vidíte v novinách. Možná je zatím trošičku islámská propaganda k oslabení Evropy,
Možná ten takzvaný Kalergiho plán, že vyřazujeme část mužů jaksi z reprodukce, zase jim to kazí ty holčičky. Věc je určitě lákavá pro nezorientované, ztracené, naprosto zmatené, nekonsensuální, submisivní muže. Protože to je prostě ten unik z jejich údajných trampot. No a jakmile Istanbulská umluva znemožní rodičům intervenovat a pořád bude pokračovat propaganda, tak nebudu to dále jako rozvíjet. Ale abych nebyl úplně zlej, tak ať si se svým tělem a partnery a kamarády a partnery kamarádu a tak dál dělá každý úplně, co chce, dámy a pánové. Ale musí být dospělý, svéprávný a informovaný. Nikoli zmaštěný propagandou a pubertální. Nejspíš takoví ti trans lidé vždy byli a budou nějací a v nějaké intenzitě opravdu ty operace a terapie svůj význam mají. Ale mnohé z toho, co je tam kladeno propagandou, jsou buď projevy dominance submisivity, nebo gay heterospektra, nějakých bisexualit a podobně, nebo třeba i těch poruch osobností, a rozhodně ne toho, že by ti lidi potřebovali přešít. Měli by se, že jo, Uchylové už dávno vymysleli princip safe, sane, consensual, což znamená bezpečně, smysluplně a ve shodě. Ten by měl zabránit prostě tomu, aby se jeden druhého zbičovali do krve nebo a podobně, jo. Ale hlavně ten princip tady byl proto, aby minimalizoval nevratné změny. Prostě uchovám přimilování neukousnu, to není dobře, jo, to už jako je za hranicí, jo. Ale tady najednou jakoby ta propaganda šla úplně proti tomu. Takže co k tomu říct, víc ruce pryč od dětí, protože ty ještě nemohou prostě být dospělí, informovaní a podobně. Když něco z tady toho sympatizuje s islámem, tak je to prostě zrada, že jo? Protože tady je naprosto proti jakékoliv variabilitě. A pak je tady často argument slychaného sluníček. Když s těm dětem nezačneme pomáhat hned brzo v 5, 8, 12 letech, tak je tím vlastně trápíme, oni musí čekat, jo? Všechno to pak bude komplikovanější. Na to myslím, že se v tomhle ohledu se asi shodneme, že všichni jsme museli čekat na tyhle ty věci. A jak si čím jsme měli komplikovanější nároky, tím jsme si čekali déle. To je život, jo? A ne, že prostě, když někdo o sobě prohlásí, že možná trans, tak od 12 o něho bude péče. Zatím to jeho hetero kamarád na toho každý samozřejmě kašle. Na jedné straně mám, řekněme, praktiky, které já jsem tady zmínil, ty různé změny pohlavních rolí a podobně. A na té druhé mám ty operace, já už to dám pryč, protože je to fakt škaredé, ale zdůrazním, že to vlevo. Jsou, řekněme, praktiky divoké, ale žádná není v rozporu s normálním manželstvím, partnerstvím, rodičovstvím, plodností a podobně. Než to ty vpravo v rozporu s tím jsou. Děkuju za pozornost. Vážení diváci, natáčení, zpracovávání a vydávání pořadů jiného média.cz je nesmírně časově a finančně náročné. Četnost a kvalita naší práce se přímo odvíjí od způsobu a výše vašeho proaktivního zájmu. Vězte, že bez vás to dlouhodobě nepůjde. Proto pokud naši činnost shledáváte za alespoň do určité míry společensky prospěšnou, zvažte prosíme svoji podporu. Pomoci nám můžete ve formě vlastního aktivismu, například založením a provozováním dalšího kanálu, anebo alespoň finančně, byť drobně, pravidelnou vámi zvolenou měsíční částkou. Za jakoukoliv pomoc děkujeme. Ukážu to, co držím v ruce, tak je takový pracovní sešit pro děti základních škol ve věku od 10 let. Je to pracovní sešit s názvem Sexuální rozmanitost, akceptace a tolerance. A tady nahoře, jak Martin, ono to krásně doplní teď tu Martinovu přednášku. Už tady nahoře máte takovou žlutou značku, kde máte nahoře napsáno Frau jako žena, s šipkou nahoru a dole přeškrtnutý man jako muž. Což samozřejmě má znázorňovat tu
emancipaci. Já jenom, já půjdu trošku dál než Martin, to, co dneska se nazývá emancipace, tak ono už to přešlo v radikální feminismus. Protože ty hranice už byly dávno překročeny. Ona, ta emancipace, vlastně dosáhla už svýho vrcholu dávno před několika lety. A v této knížce, kterou mimochodem napsala jedna lesbická autorka, tak jsou kapitoly, kde se děti teda učí o tom, jaké druhy rodin existují, to znamená klasické, duhové a tak dále. Je zde napsáno, že klasická rodina tvořená mužem a ženou a dětmi už je zastaralý model, ať žije tedy rozmanitost, a dokonce tady i jako model rodiny, který je tedy jako ten jeden z těch perfektních, tak je u matek nebo u matek samoživitelek. Takže tím ten pracovní sešit v podstatě začíná. A samozřejmě s každou kapitolou se víc a víc blíží potom k těm věcem, jaký ukazoval Martin, přes různý právě sexuální orientace, to znamená celý LGBT, až po sexuální praktiky, které jsou zde popsány. A protože mi vždycky málo kdo věří, že je tohle to možný, tak já vám to tady hned najdu. Jsme v diskriminaci tomu autu. Tak. Zvláštní druhy sexuální rozmanitosti. A máte tady obrázek, ono to teda není moc vidět z dálky, ale pěkně. Dámské botičky s podpatkem, vedle toho pouta. A pod tím máte kapitolku. Sadismus, masochismus. Co to je sadomasochismus? Máte tady potom popsaný fetišismus. A v každé té kapitole máte potom takový okýnko dole, a to jsou úkoly pro děti, co mají odpovídat většinou na otázky. Takže tady desetiletý dítě má odpovědět na otázku, a to prosím pěkně v celé větě, za A, kdo je to sadista, a za B, kdo je to masochista. Ve věku od 10 let. Ale podle čeho se bude sadista, to není, že? Prosím? Že to je podle Markýze Desa, to neřeknou. Ne, tam jsou vysloveně, popsané ty praktiky, čím se vyznačují a tak dále. Jediný teda, co je chválihodný, na rozdíl od České republiky, tak v této knížce je potom napsáno, co je to pedofilie, co je to sexuální zneužití, no a potom, co je tady nymfománie. A musím teda říct, že u pedofilie a sexuálního zneužití tady mají stopku a mají to tu napsané, jakože pedofilie a pedofilové jsou pro děti nebezpeční. Na rozdíl od nás, kdy česká ženská lobby, to znamená nezisková organizace, naše vůbec nejsilnější, už ve své stínové zprávě v roce 2015 popisuje pedofily jako oběti heterosexistické šikany a že by se měla tedy pedofilie stát nebo zařadit mezi normální sexuální orientace, třeba jako heterosexualita nebo homosexualita. Tak a jeden z takových úplně nejzvláštnějších kapitol je potom tady prostituce. Jo, takže tady je potom vysvětleno, že v kterých zemích je prostituce povolená, v kterých zakázaná, čím se vyznačuje, jaké jsou její formy. A zase jsou tady otázky pro děti. A tady mají třeba děti vysvětlit,
nebo napsat, co si představí pod slovy jako bordel, pasák, děvka. Jo, to tady máte. Jako je to napsané v němčině, já to překládám, ale můžu potom dát k dispozici. Potom tady mají, co si myslíte o prostituci. To je další taková otázka pro děti. Jak se člověk stane prostitutem nebo prostitutkou, je to dobré nebo špatné, a tak dále, a tak dále. Tak. Takže to jenom jako ukázka k tomu, co se učí děti od 10 let věku ve školách v Německu. A jestli dovolíte, tak já teda ještě krátce pohovořím o manželství pro všechny. Je tady někdo, kdo si myslí, že by homosexuálním a lesbickým párům mělo být tedy umožněno manželství takové, jako ho mají heterosexuálové, protože přece jenom by na to tedy měli mít právo, když se mají rádi? Tak to je dobře, protože ono to vůbec s tím nesouvisí. Mě trvalo téměř rok, než jsem celý to slavný manželství pro všechny zanalyzoval. A můžu vám říct, že jsem tam našel spoustu ještě dalších věcí, které mě víceméně zarazily, že v podstatě ten celkový dojem z toho návrhu, toho zákona, je ještě mnohem horší, než byl předtím, v podstatě než jsem se do toho pustil. Jinak já chci říct, že já jsem se vůbec do tématu genderu a manželství pro všechny a těch témat nechtěl pouštět, ale prostě situace je taková, jaká je, takže nakonec jsem to udělal. Tak. Na úvod bych chtěl zdůraznit, že uzákoněním manželství pro všechny se nemění zákon o registrovaném partnerství. Ten se ruší. Uzákonění manželství pro všechny znamená, že zákon, občanský zákoník, pod který manželství spadá, tak právě ten se bude měnit. To znamená, že jak heterosexuálové, tak homosexuálové, tak lesby, tak transsexuálové budou vstupovat do manželství podle stejného zákona. Ano, protože samozřejmě toto, o tomto se veřejně moc nemluví. Tak. A já mám tady pár kapitol, který jsem jenom z toho vypíchnul, s tím, že manželství pro všechny v podstatě, když to vezmu souhrně, tak neposkytuje žádný nový práva LGBT komunitě. Protože v podstatě LGBT komunita ty práva občanský, takový jako mají heterosexuálové, všechny má. A to prosím vás, i včetně těch, které se týkají dětí. Ono se to neví, veřejně se o tom nemluví, protože ty postupy jsou samozřejmě jiný, tam se musí hodně kličkovat právně, což by přiznalo i nezisková organizace Jsme fér, ale tím, že se o tom právě moc neví a je to složitější, ona je to v podstatě i taková ochrana, jo? Na jednu stranu. Ale co je tady důležitý, tak je skutečnost, že uzákonění toho manželství pro všechny jde hlavně, nikoliv o LGBT minoritu, ale hlavně především, a já bych řekl jen a pouze, o děti. Tam o nic jiného nejde. A já vám vysvětlím v pár bodech, jakou to má souvislost a proč tomu tak je. Ale než se k tomu dostanu, tak já začnu od začátku.
Za prvý tedy manželství, pokud se uzákoní manželství pro všechny, tak tady můžeme očekávat jeho další progresy. Víte, že LGBT neziskovky už před 13 lety, když se uzákoňovalo takzvané registrované partnerství, tak pan Hromada a další se chvástali tím, že nikdy nic nového požadovat nebudou. A už vůbec nebudou požadovat nic v souvislosti s dětmi, s jejich adopcemi a tak dále. Dneska, když už máme manželství pro všechny, vlastně uzákoněné v několika západních státech, a to prosím pěkně pod stejným názvem, v Německu to bylo uzákoněné v roce 2017 pod názvem Ehe für alle, manželství pro všechny, tak samozřejmě tady se dá očekávat i jeho další, progres. V Německu i hned, jak bylo tohleto manželství pro všechny uzákoněno, tak se ozvaly dvě politické strany, FDP a Grüne, s tím, že tedy když je to manželství pro všechny, tak například, že by tam už nemusela být zásadní otázka nějakých citových vazeb mezi těma lidma, a nemělo by to být omezený počtem těch lidí, kteří do toho manželství vstupují. To znamená, proč by nemohli vstoupit dva homosexuálové do svazku manželského se ženou, která jim odnosí dítě? Proč by nemohli do svazku manželského vstoupit skupina důchodců, kteří sdílejí jednu domácnost a starají se o sebe? A takovýhle nápady samozřejmě mají. Takže ta progrese, až se to pěkně zase uzákoní po celé Evropě, nebo v celé Evropské unii, tak jako registrované partnerství, no tak zase se budou vyvíjet nátlaky na to, aby se to posunulo někam dál. Protože jak by přeci ty neziskové organizace generovaly další a další peníze. Manželství pro všechny není dobré uzákonit i z toho důvodu, že nemá potřebnou podporu veřejnosti. Protože samozřejmě naše společnost je v otázkách týkající se rodiny a dětí trošku úplně někde jinde, než ta západní. Když to řeknu jednoduše, Slovani prostě berou tu rodinu, děti jinak, než Germánci a nebo ty Anglosasové, tak přesně tak. Takže nemá to takovou podporu. Jinak lobbystů, co vlastně toto tlačí ven, dobře zaplacených lobbystů, tak je jenom strašně malá hrstka. Kdyby jich nebylo, tak by s tím hovězím nápadem nikdo nepřišel, protože by to nikoho normálního asi nenapadlo. Tenhle ten rok jsme sledovali, nebo já jsem sledoval, protože se tomu věnuju opravdu rok a intenzivně, tak tady jsem mohl sledovat reakce lidí vůči, řekněme, LGBT komunitě. Já neříkám minoritě, protože, nebo menšině. Protože komunita, a to jsem se taky dozvěděl, právě od Smefer, obsahuje nejenom členy té minority, ale i jejich sympatizanty. Jo, to znamená i heterosexuály a tak, kteří s nimi sympatizují. Čím samozřejmě potom ta skupina ohodně naroste. A vůči této komunitě oproti minulému roku stouply dost radikálně protesty a viděli jsme to i letos na tom Prague Prideu, kdy už tam docházelo opravdu k útokům, ale nejenom tam, i v mediálním prostoru, kdy pod různými videy, kde byla možnost teda nějakých určitých komentářů, tak minulý rok se tam lidi tomu spíš smáli, protože lidi se většinou nezajímají a oni se těmto věcem smějí. A to je naprosto v pořádku, protože proč by se měli zajímat o něco nebo zabývat něčím, vlastně, co je zdánlivě neovlivní. Za to letos už tam byly opravdu dost drsné poznámky
a to nejenom nenávistný, ale až bych řekl vyzývající samozřejmě k násilí. A to díky tomuhle tomu lobbingu těch LGBT neziskových organizací. A já se teď dostanu k těm dětem. Manželství pro všechny sice je uzákoněný například v Německu, když to srovnám, ale Německo, na rozdíl od České republiky, má tvrdý zákony týkající se umělé reprodukce, respektive takzvaného náhradního mateřství. Česká republika na to má v podstatě naprosto, řekněme, vádní zákony, které vlastně umělou reprodukci a hlavně to náhradní mateřství umožňují. A co se mi podařilo zjistit přímo u těch reprodukčních klinikách, tak dnes je náhradní mateřství A už to není. Já myslím, že tu by byla se baterka. A má někdo baterku? Já nevím. 9-voltovka. Já to utáhnu, ale budu muset jít tam a... Poprosím baterii už nemáme, ale ona tím, která bude nejít za polomaděku. Těmto baterii. Je právě 9-voltovka. Zaklepat tu baterii. Zaklepat trošku. Ale ještě poješ. Ono už to tady dost dlouho svítí červeně. Ne, takhle, to jsem si říct. Já nevím, já jsem technický. Tak ta nefunguje asi vůbec. Musíš tam možná dát ten tohoto, ne? Ne, bo to normálně svítilo. Hele, to normálně svítí. Ale... Nemám mu to dát, jenomže... Halo. To je úplně. Tak já nevím, jestli mě uslyšíte, já můžu docela i jako křičet, mě to nevadí, ale já si stoupnu teda takhle trošku to, tak ty si to srovnej, protože takhle. Takže já jsem skončil u toho náhradního mateřství. Jak jsem říkal, v Německu mají striktní zákony, tam prostě není možný, aby si kdokoliv objednal v podstatě dítě přes náhradní mateřství. U nás v České republice my tady máme nejvyšší počet reprodukčních klinik, my tady máme vlastně zákony, které to úplně nejméně ošetřují, přesto... Aha, děkuji, zkuste. Jo? Halo, perfektní, díky moc. Tak, přesto i reprodukční kliniky u nás samozřejmě jasně píšou, že, nebo uvádějí, že náhradní mateřství, nebo to náhradní odnošení toho dítěte je v podstatě forma léčby neplodnosti. To
To znamená, že tento způsob náhradní, jak přijít k dítěti, je ryze jen a pouze ze zdravotních důvodů. Ta novela zákona, o který já teď tady hovořím, tak ta už výslovně ve dvou odstavcích popisuje, jak můžou homosexuální a lesbické páry přijít k dítěti. A samozřejmě zmiňují tam i tu možnost tohoto náhradního mateřství. To tam je prostě jasně černý na bílým napsaný. A pokud se bavíme o adopcích dětí, tak určitě jste zaznamenali při různých diskuzích, a tím oni rádi argumentují, že přeci děcku bude lepší u těch dvou tatínků nebo těch dvou maminek, než v nějakém dětském domově. A různý takovýhle srdcerivný, řekněme záležitosti. Je nutný si ale uvědomit, že za dnešní situace je to úplně něco jiného, než by byla situace po uzákonění vlastně toho manželství pro všechny. Protože pokud se uzákoní manželství pro všechny, tak legislativně vznikají dvě maminky a dva tatínkové. Prostě nekompromisně. Jo? Což je samozřejmě ideologický a biologický nesmysl. Protože dvě ženy a dva muži bez třetího opačného pohlaví nikdy k dítěti nepřijdou. To je prostě nesmysl. Nicméně je to důležitý v tom smyslu, že u těch dětí, které jsou v těch dětských domovech, tak tam ty jejich rodiče jsou známi. Tam je známo u nich, že oni někde mají nebo měli toho otce a tu matku. Kdežto u toho surogátního nebo náhradního mateřství, který se těm vlastně povolí, protože oni přeci mají také právo mít dítě, i když žádný takový právo fakticky neexistuje, tak vznikne situace, kdy dítěti ještě v podstatě nenarozenému, pouze naplánovanému, bude dopředu určeno, že nikdy nebude vlastně vyrůstat se, a to je u homosexuálních párů, vyrůstat se svojí, nebo mít možnost žít se svojí matkou. Protože samozřejmě každá žena, která odnosí takový dítě, tak podle zákona matka, která porodí, nebo žena, která porodí, je matkou. To je ze zákona, to je v tom zákoně napsané. A ta žena, ta matka faktická, se musí vlastně, pokud dvou homosexuálům odnosí dítě, tak se musí toho dítěte vzdát. Musí ho právně uvolnit. A tady vzniká vlastně ten paradox, že najednou z formy léčby neplodnosti nad zájem a nad právo dítěte, protože podle úmluvy, Mezinárodní úmluvy práv dítěte, dítě má právo na to poznat, kdo jsou jeho rodiče, tak toto právo bude podřazený nějakému přání a nějakému chtíči dvou homosexuálních mužů, které si chtějí dítě pořídit. A to je to, co mně se na tomhletom zákoně vlastně úplně nejméně líbí. Nebo mně se to přímo hnusí. Protože já nevidím jediný relevantní důvod, proč by se tu v uvozovkách měly vyrábět děti na zakázku, mělo se jim něco předplánovat, co pro ně v podstatě není přirozené, a ještě to, co pro ně není přirozené, se mělo legislativně srovnat na úroveň něčeho, vlastně, co tady po stovky nebo tisíce let funguje. A to je, je to prostě obrovský zásah i do práv těch dětí podle mezinárodní úmluvy. Jak říkám, v Německu tohle to možný není, takže my můžeme vlastně v této souvislosti potom očekávat to, že
místo toho, aby evropští homosexuální páry jednou ročně jezdili do Bruselu, kde má konference neziskovka Men Having Babies, se jmenuje. To je americká neziskovka, která sebou přiveze vždycky reprodukční, zástupce reprodukčních klinik ze Spojených států a z Kanady. A tam potom těmto párům nabízejí svoje služby, samozřejmě v rámci teda té umělé reprodukce, respektive toho náhradního mateřství, kde si tyto páry tyto služby pěkně zaplatí, v podstatě si tak koupí dítě. Dneska už ty ceny se opět posunuly vejš, minulý rok to bylo od nějakých 60 tisíc, v přepočtu na koruny do 190, dneska už je to od 90 tisíc vejš. A co je tady ještě zajímavost, vy si můžete u těch reprodukčních klinik objednat nejenom pohlaví chlapeček, holčička, ale i barvu vlasů, barvu kůže, barvu očí, to oni už dneska všechno umějí. Takže proč by měli jezdit jednou ročně do Bruselu a tamhle podporovat Američany, když tady máme, jak jsem říkal, těch reprodukčních klinik spoustu a byl by to naprosto skvělý biznis. Já jenom tady zmíním, že já to nemám ověřený, ale slyšel jsem z mnoha politických zdrojů, že pan předseda vlády Babiš má nějak kolem 50% skoupil to teda před dvěma rokama snad, nebo nedávno, podíly právě v těch reprodukčních klinikách. Takže výborný biznis. Tak. A náš zákon zakazuje, aby žena, která poskytne odnošení dítěte, tak aby si za to vzala nějaký peníze. Nicméně, náš zákon už nezakazuje to, aby mezi ty páry, které to dítě chtějí, a tu ženu, která to dítě odnosí, vstoupil třetí článek, který to zprostředkuje. A za to už si ty peníze vzít může. No a to jsou samozřejmě neziskové organizace. Tak, jako to vidíme právě každoročně v Bruselu. Takže jak vidíte, ono to není úplně tak nevinný a jsou v tom pěkně velký peníze. Těch důvodů samozřejmě, proč manželství pro všechny nikoliv, tak je více a spousta lidí, takových těch sluníčkářů a pravdoláskařů a já nevím, jak je všechny nazvat, tak oni tvrdí, že no když oni budou mít tu možnost toho manželství, tak nás to přece neovlivní, nám to neublíží a nám se nic nestane. Tak. Je tady někdo toho názoru, že opravdu by to nemuselo ovlivnit? Ono těch důvodů je několik, jak to ovlivní a jsou docela zásadní. Ten zákon, čekajte, já vám přesně řeknu jeho znění, je to zákon 89/212 sbírky, tak on samozřejmě obsahuje dvě formy sňatku. A to sňatek občanský a sňatek církevní. Přesně tak. Zákon, který je nyní v platnosti, tak tyto dva způsoby nebo tyto dva modely sňatku nevylučuje. Oni si neprotiřečí. V momentě, kdy se do toho zamontuje nebo kdy se to přemění v to manželství pro všechny, tak toto v tom zákoně zůstává, ale s tím, že najednou ten sňatek občanský umožňuje něco, co neumožňuje ten sňatek církevní. A to je právě vstup do manželství těm stejnopohlavním párům. A najednou tady máme konflikt, protože církevní sňatky se řídí podle církevních zákonů. Ten, kdo je věřící, tak ví, jak to probíhá. A to je samozřejmě v přímém konfliktu.
A pokud nezisková organizace Jsme fér a další zastánci tvrdí, že tedy ty LGBT lidé, kteří chtějí vlastně vstupovat do manželství, takže oni žádají o vlastně zrovnoprávnění, respekt a že chtějí vlastně být na stejné úrovni, jako je heterosexuální společnost, tak je to na úkor toho, že v podstatě například tyto věřící lidé, kteří se rozhodnou vstoupit do sňatku církevního, tak z nich, aniž by to jako oni chtěli sami, tak z nich vlastně udělají takovou, řekněme, podřadnější sortu lidí. Protože najednou, když tady budete mít občanský sňatek, který vám to umožní, je otevřený a je tolerantní, a pod stejným zákonem budete mít sňatek, který vlastně toto neumožňuje, umožňuje jenom vstoupit do manželství ženě a muži, tak ho to staví, tu církev a ty lidi jako takový, do společensky nevýhodné pozice, protože najednou se na ně ukazuje, bude ukazovat, to si buďte jisti, protože útoky LGBT na církev jsou enormní už dneska, tak najednou se na ty lidi bude ukazovat, hele, oni jsou ty, co diskriminují, oni jsou ti, co jsou netolerantní, jo? A já to čtu už rok, denně, když s nima diskutuju opravdu s těma ze Jsme fér, tak tam, jak řeknete církev, nebo římskokatolická církev, nebo cokoliv, tak oni okamžitě oheň na střeše, jo? To ani nebudu citovat některé ty věci. Takže ano. Je manželství pro všechny, je pro určitou sortu lidí, nebo pro, řekněme, určitou část většinové společnosti lidí zcela jistě diskriminační. No a potom je diskriminační vlastně v souvislosti s tím umělým odnošením těch dětí, tak tam je to jasný, protože najednou tady se dostává úplně na stejnou rovinu vlastně přirozené početí dítěte s tím umělým. Je to úplně na stejné rovině, protože oni na to přece mají právo. Když oni jsou manželé nebo manželky, tak proč by nemohli mít taky to svoje dítě? Takže se nám tady úplně vymazávají vlastně rozdíly. Jo? A my, jak jsme se tady bavili právě o té genderové problematice, o té genderové ideologii, tak já už jsem to tady jednou zmínil, tak najednou my tady budeme mít ten genderový nesmysl legislativně zakotvený dva tatínci anebo dvě maminky. Jako já vám můžu říct, že toto je vlastně od začátku takovej, jak se to řekne, takovej ten, jako když dáte červený hadr před bejka, jo, protože mně osobně to přijde úplně, ne neuvěřte, ale až trapný, že tohle to vůbec může někdo vymyslet. Jo, protože tady dochází ke zpochybňování role muže jako otce a role ženy jako matky. V podstatě to manželství pro všechny říká, a v té učebnici je to i napsané, že matkou může být i muž, a otcem může být dnes už i žena. A potom se tady setkáváme s takovými zprávami, jako že muž porodil dítě a podobný nesmysly. Tady jde o cílenou likvidaci společensky nastavených norem, které určovaly a vlastně řídily další, jak bych to řekl, přirozenou reprodukci a další vývoj vlastně dalších generací lidí. To je všechno tímto postupně degradováno a vlastně likvidováno. Proto jako důkaz nemusíme chodit daleko a nemusíme nad tím ani přemýšlet. Protože v těch tak skvělých pokrokových západních zemích, plus v těch zemích, kde teda ještě Latinská Amerika, tak dále, kde to bylo uzákoněné, tak my sledujeme rok od roku prudčí a prudčí vlastně nárůst
nebo ne nárůst, ale zpomalování, jak se to, Jirko, jak se to řekne? Když se nerodí děti. Tak, populace. Jo, porodnost. Porodnost. Porodnost klesá. Švédsko, tam odtud taky mimochodem, to je taková fabrika na výrobu těchto z těch hovězích nápadů. To je takový centrum a my víme, kam se dostalo dneska Švédsko. Švédsko to už za 30 let nebude mít švédský obyvatele, protože už dneska jsou v bodě, kdy ta populace těch cizinců, a my víme, jakých cizinců, prostě už přeroste za 30 let a už se to nedá zvrátit, ty původní obyvatele, jo, v porodnosti. Takže tam v podstatě to vymizí. Samozřejmě Švédsko jako stát nezanikne, ale bude mít úplně jiný složení obyvatel. Už to nebudou Švédi, už to bude prostě něco jiného. Ale tenhle ten trend máte i ve Velké Británii, máte ho i v Německu, máte ho všude. Za to na druhé straně, v těch takzvaně těch strašně zlejch a netolerantních zemích, jako je Polsko, Rusko, Maďarsko, tak tam dochází naopak k podpoře, řekněme, takových těch tradičních modelů rodin. A my zjišťujeme, že i tady u nás, v České republice, za poslední dva roky nám vstoupají jak vlastně uzavírání sňatku, těch, co teď normálně platí, tak i porodnost se zvedá. A v Rusku a v těch zemích vlastně té střední a východní Evropy, tak tam se to zvedá celkově taktéž, jo? Takže to je takový ten ukazatel vlastně, takový ten nejlepší ukazatel toho, o čem já tady hovořím. A je to ukazatel toho hlavně, že opravdu tyhle ty liberální kroky vlastně mění tu společnost. Konec konců Istanbulská úmluva, se mám to četl, ta sama říká, že je potřeba změnit postoje a mentalitu společnosti. A oni tím takhle postupně salámovou metodou pěkně vlastně mění. Tak. A teď se dostaneme k těm jejich skvělým argumentům. Ani nevíte, jak rád bych si sednul takhle naproti jednomu z těch jsme fér a on mě tam začal bombardovat těma jeho argumentama. Protože tomu se člověk opravdu musí smát. Bohužel, oni používají ty ideologické fráze, na které lidi často nedokáží odpovědět, protože je to takzvaně zmrazí. Jo? Ale já vám tady některé ty argumentace jich přečtu. Tak oni třeba argumentují tím, a mají to i ve svém sloganu, že láska je jen jedna a není v ní rozdíl. Co by na toto normální člověk řekl? Jirko, pojď sem ke mně, protože ty seš taková moje oběť teďkon a zahrajeme si tady hru. Nebo po tom roce těch hádek s nima, tak tady je potřeba to opravdu dát na to. Ale ty nemusíš nic číst. Ne. Jako co bys řekl na to, že láska je jenom jedna a teda, že na základě toho by se měli brát? Tak myslím si, že každý z nás ví, že láska není jenom jedna. Protože je rozdíl určitě láska muže k ženě, muž k muži, žena k ženě a hlavně mateřská láska. Někdo řekne, že miluje polívku, já řeknu, že ho mám rád. A to je určitý druh lásky. Rozhodně nemůžeme tvrdit, že láska je jenom jedna. Na tomhle tom, tady tyhle LGBT komunity, ne menšina, ale LGBT komunita, tohle to vlastně staví. Takže není přece stejná láska žena ke svému dítěti, tak jak není její láska stejná ke svému manželovi. Je v tom podstatný rozdíl. Láska mateřská pochází ze ženy, z lůna ženy. Je to ona. Ten plod má v sobě pro Boha 9 měsíců. Žije s tím, prožívá s tím naprosto všechno. Dítě se ženou prožívá přece, když teda jsem muž, asi to těžko můžu tvrdit, ale prožívá podle mě s ní vlastně smích, smutek, pláč, všechny tyhle emoce, co žena zažívá to dítě.
A od toho láska mateřská, která v tom dítě je, ta žena to dítě chrání těch 9 měsíců, než to přijde na svět. A i to malé miminko, přece když se narodí, tak co první chce? No chce tu maminku, automaticky kam to miminko směřuje? K jejím prsům. No tohle přece těžko můžeme vydávat za jakoukoliv jinou lásku. I když my muži taky máme rádi, že jo, ženská ňadra, tak těžko to můžeme popisovat tím, že jsme to získali od té ženy jako tou přírodní cestou, jako téma toho mateřství. Takže ženská, mateřská láska je jasná, láska opačnému pohlaví k ženě jasná, ale rozhodně nikdo nemůže tvrdit, a to, co oni prohlašují, jak řekl Zdeněk, láska je jenom jedna, je, to je boha pustá lež. To se nedá jinak nazvat. Jo. Tady zůstaň, protože těch otázek, nebo těch takových těch klišé, co tady používají, je víc. Samozřejmě dalším takovým argumentem je, že teda LGBT komunita nebo menšiny chce jen stejná práva a nechce se nad nikoho nadřazovat. Tak tady už jsme zmínili vlastně tu reprodukci umělou, takže tím, že vlastně se postaví na stejnou úroveň, tak se tím degraduje ta přirozená reprodukce a vůbec se tím degradují ty heterosexuální páry, když to řeknu hodně jednoduše, a jejich přirozená reprodukční vlastně možnost, jo, přivést to dítě na svět. Dále samozřejmě společnost bude nucena tu LGBT komunitu akceptovat. To je velice důležitý faktor, protože dneska vy ji můžete tolerovat, to znamená, vy můžete říct, jo, dobrý, tak jako hlavně, ať si to nedělají přede mnou, nebo jo, jsou tady dobrý, mě nezajímají, ale akceptace je od toho, že vy se s nima ztotožníte, s tím jejich životním stylem, a už tu nemáte možnost je nějakým způsobem zkritizovat. Vy se prostě budete muset ztotožnit s tím, že oni tady jsou, a že mají ty požadavky, které mají, a vy tomu budete muset takhle tleskat. To se děje teď právě třeba už i v Německu a na tom západě. Tam zkuste nějakému homosexuálovi nebo někomu se jenom na něj na ulici blbě podívat. No tak ten, když vás udá, tak jdete pěkně na tvrdo. A tam se soudy nemažou. Znám takový případy. Takže ano, bude to mít velký vliv na vůbec celou společnost. A další, a teď se trošku pobavíme, další takový jejich argument je, my nechceme registrovaný partnerství, protože se registrují auta a ne lidi. Já bych poprosil Jirku, on to teda trošku vede na pravou míru. No, zajisté víte, že kamkoliv člověk dneska jde zažádat o něco na úřad, tak jste registrován. Registrujeme se na občanky, registrujeme se na pasy, registrujeme se v registrech nejrůznější. Takže registrování jenom aut je nesmysl. Jo, že lidé, že se neregistrují. To je zase obyčejný takový ten pasy argument, který o ničem nevypovídá. A oni si ho přetvořili prostě k obrazu svému. Od roku 2006, kdy existuje registrované partnerství, postupem času vlastně tato menšina získávala jedno právo víceméně za druhým. A dneska to, z čeho oni se dožadují, že teda ne, že registrace, ale že to manželství je pro ně potřeba, aby měli stejná práva, tak to není pravda, protože dneska už jsou takové legislativní možnosti, kdy můžou mít děti, a nikdo jim v tom nebrání. Můžou si zajistit to, aby po sobě dědili, nikdo jim v tom nebrání a tyhle věci jdou. Takže registrované partnerství, že jim neumožňuje plnohodnotný život, jen opět nesmysl. A jak jsem řekl, a jak zde říká to stejný, že registrovaný partnerství, že registrují se auta, no, oni se auta registrují, to je pravda, ale lidé také. A nikdo z nás, nevím, že by někdo přišel na úřad a protestoval proti tomu, že já nechci být registrován. My jsme dneska registrováni, aniž by jsme o tom vůbec věděli. Takže tak. Tak, přesně tak. My jsme registrovaní hned, jak se narodíme, tím, že dostaneme rodné číslo. Takže tato jejich argumentace je opravdu velice lichá. Ale bohužel spousta lidí na to skáče, takových těch dobromyslných.
Máme na manželství právo, jako ho mají heterosexuálové. Nemají na to právo. Nemají na to právo, protože právo na manželství neexistuje. Není to ani lidským právem, což potvrdil v roce 2016 Evropský soud pro lidská práva, který jasně uvedl, že homosexuální a lesbické páry nebo páry stejného pohlaví nemají žádné právo na to, aby jim byly uzákoněny sňatky. A ještě k tomu dodal, že v kompetenci každého státu, členského státu Evropské unie, jestli jim to umožní nebo neumožní, uzákoní nebo neuzákoní, a pokud jim to neuzákoní, tak se nedopouští diskriminace na této menšině. Takže tenhle ten jejich argument je naprosto lživý a oni to moc dobře samozřejmě vědí. A to samé mají právo adoptovat děti. No, ale on jim ho nikdo nebere, protože pánové Laně a Rose, aktivisté z LGBT neziskovky, tuším Proud se jmenovala, nebo tak nějak, to už je jedno. Každopádně tý neziskovky, která si vylobovala před 13 lety to registrované partnerství, tak ty si v roce 2016 přes svého právníka u ústavního soudu vlastně prosadili, že můžou adoptovat děti právě například z těch dětských domovů. Takže opět další lež. Můžu k tomu něco říct? Ano. Co se týče tady toho vymoženého mateřství pro ty geje, tak já jsem před nějakým tím časem o tomhle s tom slyšel pořád v rádiu, jak jinde Český rozhlas, Rádio Žurnál. A byly jim tam kladeny otázky ohledně toho, jak vlastně připravují, protože to je holčička, kterou oni z té Ameriky sem dovezli, jak připravují tu holčičku vlastně pro ten život, jak jí budou vysvětlovat ty věci, co čekají ženu. A teď se samozřejmě bavíme o menstruaci a o těchto věcech s tím spojené. Ten gay vlastně, ten jeden z nich, on prostě řekl, že na to jsou připraveni. On se ptal, jak. A on říká, no my máme příručky, my máme knížky a my to tímto způsobem podáme. No, pro mě něco takového je naprosto neuvěřitelné, že toto si někdo dovolí říct. Protože připravit holčičku, které bude 10, 11 let nebo 12 let a najednou jak ten, jo, prostě tady máš knížku a přečti si, co tě čeká, jo, ty pocity a tohle, no to asi sotva. Takže chápu, že třeba je tady možnost, když je to třeba biologický tatínek, který po nějaké době se nám probudil a zjistil teda, že není na ženy, ale je teda na muže, takže má ty možnosti, je tady ta jeho minulá manželka a tak dále. Ale když to budou dva gejové, kteří si to dítě udělají na objednávku, tímto způsobem, notabene, už odebíráme dítěti právo na svoji maminku, jo, to prostě oni úplně opomíjejí, tak já jsem v tu chvíli, když jsem to slyšel v tom rádiu, tak vám říkám, jsem málem rozkousal volant. Protože říct to, že děvčátko připravíte na tyhle ty problémy, které jsou nemalé pro tu ženu v tom svém jejím životě, pomocí knížky nebo nějaké brožury, tak to si poklepete na čelo. Já jsem chtěl zkusat volat. Tak a protože končíme, tak já k tomu jenom ještě dodám, že v podstatě tady se skutečně zájmy dítěte a vůbec i jeho práv, a to i těch mezinárodních, tak se na dně nadřazují právě zájmy a ta přání nebo ty chtíče, hlavně co se týče teda těch homosexuálních párů. Takže to opravdu se mi nelíbí a nemyslím si, že by to mělo mít relevantní opodstatnění právě v zákoně, uzákoněním tím manželstvím pro všechny. Takže to je ve stručnosti ode mě všechno. Já vám děkuju a kdo byste chtěl, tak já tu zprávu mám tady párkrát vytištěnou, tak si to můžete přečíst, vzít. Rád vám to dám. Original play, myslíš? Jo. Tak, v Německu máme teďkon skandál, ale i v Rakousku, právě s jednou takovou hrou v rámci
v rámci toho neinkluzivního, mě to vždycky ty cizí slova já nemám moc rád, takového toho speciálního vzdělávání. A to právě v souvislosti s touhle s tou hrou. Original Play vymyslel údajně nějaký univerzitní profesor, Američan, to všichni víte, který nakonec není vůbec žádným profesorem, ani jim nikdy nebyl. A v podstatě jde o to, že cizí dospělí lidi se chodí mazlit s cizíma dětma do mateřských školek. A nyní teda ten skandál spočívá v tom, že padlo několik obvinění právě v této souvislosti s tou hrou na to, že ty děti měly při těchto hrách být vlastně sexuálně zneužity a fyzicky i napadány, protože tam některý rodiče vypovídají i o zlomeninách končetin a podobně. A samozřejmě, že tam byl hlavním problém ten, že ty lidé, kteří tam chodili si s těma dětma hrát, tak nikdo nekontroloval jejich totožnost, natož nějaký výpisy z rejstříku trestů a podobně. A tyto hry v tom rámci toho takzvaného, už jsem si vzpomněl, inovativního vzdělávání, tak oni se vlastně pořádají i v českých mateřských školkách, a to hlavně na Moravě, nebo respektive v Brně. A ano, nejenom tam jsou je nějaké sdružení lesnických školek a něco takového, ono je tam toho víc. A samozřejmě, že my jsme teďkon, protože já jsem tu reportáž přeložil, a ona existuje ještě jedna reportáž, která je ještě trošku taková jako detailnější, tak my jsme se dotazovali na ministerstvu školství a to nám odpovědělo, že o působení této organizace na českých školách a školkách neví, ale že jestliže máme nějaké podezření nebo máme takovýhle informace ze zahraničních sdělovacích prostředků, tak se máme obrátit na Českou školní inspekci. A samozřejmě my teď máme nasbírané nějaké podněty, nějaké záležitosti, které zpracováváme, a příští týden se tomu budeme věnovat dál. Já nebudu takhle na kameru samozřejmě říkat co, protože tím bychom nahráli jako do karet. A pokud je to, víte, ono samozřejmě, že to může být kachna, jak se spousta lidí domnívá, dokonce už mi psali někteří rozhořčení rodiče, že ty hry, že toho byly přítomní a že jak je to skvělý, ale mě na tom zaráží úplně nejvíc jedna věc, a to ta, že tuhle reportáž nepřinesl žádný bulvár nebo žádná alternativa, ale tuhle tu reportáž přinesly dvě veřejnoprávní televize, a to německá ARD a rakouská ORF, plus ještě z konzorcia německých veřejnoprávních médií, potom RBB. A samozřejmě tím, že veřejnoprávní televize jsou politicky ovlivňovaný, to jako o tom nebudeme diskutovat tady, tak to musí být opravdu skandál velkých rozměrů, protože to jde vlastně i proti tomu nastavení toho režimu jako takového politického. Takže to byla taková ta, řekněme, hlavní motivace toho, proč si tomu vůbec věnovat. Teď bych teda dal ty dvě, tři diskuzní otázky třeba na mě, na Zdeňka, a pak bych to... Mám jí tam? Ne, slyšíme se. No, byly to velmi zajímavé přednášky z obou stran a sami jste si položili otázku, jako k čemu to slouží, proč, kam to směřuje.
Trošku jsem, se mě líbilo tady od Zdeňka, když se zmínil, že ta slovanská společnost se zdá být méně dobytná, jo? A to naznačuje to, kam já trochu mířím. Jestli teda tohle všechno slouží k rozkladu původních národních společností, a nebo neslouží? No, tak to. Ono je vždycky... Vždycky je takové ošemetné si myslet, že věci mají nějaký předem daný cíl. Protože já vždycky říkám, konspirační teorie klidně ano, ale nepředstavujme si nějakou partu pěti konspirátorů, která to řídí všechno. Kdo byl někdy v akademickém nebo politickém světě, tak ví, že konspiraci se děje tak 50 v každém kanclu pořád neustále, jo? A nechci to zlehčovat. Ale je tady jakoby několik zájmů, které jdou spolu ruku v ruce, aniž by to o sobě možná původně věděli, že jo? Jeden zájem je zničit národní státy, protože úplně nesmyslný nápad ideologů, že za evropské války mohly národní státy, tak je teda zničíme, jakkoliv. Druhý nápad, asi s tím související, bude z té machometánské strany prostě. Proč neublížit těm Evropanům trošku, nepřizypat peníze, jo, nepodpořit nějakou neziskovku? Zase to nebude nějak extra plánované, že jo? Viděli jsme, že největším sponzorem islamizace v Evropě byla Saúdská Arábie ještě před 3 lety, teď je to Katar, jo? To není, že by se Arabáči domluvili mezi sebou, jako tady máš kuželku a teď seš to ty, ale tím, že Saúdská Arábie prostě má problémy své v Jemenu a s Iránem, tak hold je teď ten nejsilnější Katar, jo? Jsou to jako různé zájmy, které jdou jedním směrem, takhle bych to spíš viděl. A druhá věc, a to fakt jako doporučuji moc Petrovi knížky, Petra Apla, jo, který krásně ukazuje, že existuje v každé společnosti spousta lidí, nebo část lidí, kteří budou prostě poslouchat tu vládnoucí linii. A dokud ta vládnoucí linie, a tak to bylo vždycky, a dokud ta vládnoucí linie byla prostě církev a král, tak ti lidi poslouchali církev a krále. Ale dneska, když je ta vládnoucí linie, co to vlastně jako je, to, jo? Ale víme to, jo? A tak tihle ti lidi prostě poslouchají tu vládnoucí linii a nepřemýšlí nad tím. Ne, že by byli zlí nebo tak, ale prostě paní učitelka, pan vedoucí televize, noviny a minister všichni říkali, že máme, co já vím, jezdit elektroauty, abych to dostal někam jinam, tak budeme prostě jezdit elektroauty, nebudeme jít s maso a tak. A nepřemýšleli nad tím a těch lidí bohužel dost na to. A co je důležitý motiv toho je, že oni napodobují vládnoucí vrstvu. Jo? Vládnoucí vrstva ovšem si může dovolit nejíst maso, protože jí prostě mořské plody a nějakou super drahou oříšky, že jo, super drahé, jenže, jo, je to úplně jiná situace. Oni budou napodobat tu vládnoucí vrstvu tím, že budou paštit nějaké sojové hrášky. Jo? Jenom proto, že si myslí, že za to je ta vládnoucí vrstva vezme mezi sebe. Nevezme, no. To se náhodou ví, že tohleto vládnoucí vrstvy nedělají, ale prostě na tom to jede. Nemáte psáno, že ta vládnoucí vrstva pod maso tajně. A ona ho jí naprosto veřejně, jo, jenže je to ekomaso, biomaso, jo. To je samozřejmě, vodu, víno pít a kazat vodu se, to tady vždycky bylo. Já bych se chtěla zeptat, jak v tomhle všem souvisí ještě, kam se do tí hierarchie těch hajzlů dává ta klimatická krize. Kde se chtěla jasně. Tak to jste neměla dělat, protože já jsem ekolog, že jo, pro povolání. No. Ne. Především ono se opravdu otepluje. To na to je dost teda důkazu. Jsme tady, že jo, bez kabátu většina z nás a tak, a je polovina listopadu. Ale co je reálné, je to velký, stalo se to obrovským kšeftem. Něčím, o čem se zase nepochybuje. A já mám největší obavu z toho, že většina, já už jsem to leckde psal, asi jste to četli, většina těch návrhů, které se vynášejí na stůl v souvislosti s tou klimatickou krizí, jsou dokonalý recept, jak naprosto zlikvidovat přírodu na téhle planetě. A jako jeden za druhým, ale nemyslím si, že by to zase byl nějaký záměr nějakých 5 super šílenců tohleto všechno zlikvidovat. Určitě tam je jedna věc, aspoň od části evropských elit, a to je
zbídačit tu střední a nižší vrstvy. Jo, znáte to? Tažení proti starým automobilům, tažení proti zrovna tomu masu, což je hrozně důležité, jo, protože když jste prostě horních 5 000, tak si můžete dopřát ledjaké radosti, jo. Ale když jste obyčejný chlap, který přijde z fabriky, tak on tolik těch radostí, které mu udělají na ten večer, radost nemá, ale prostě dát si kus tlačenky je taková malá radost, všichni to známe, jde se líp spát a tak. A tohle oni chcou lidem vzít, jo. A bude to asi opravdu snaha, jako nenávist těm chudým lidem a snaha je zadupat do země. Klimatická krize se k tomu jenom hodí. Žádná krize není, ale prostě v jednici se klima jenom dobrá výmluva, jak vymýšlet další a další nesmysly. No ta, jo, a ta, ještě je tu jedna věc, Greta. To vám řeknu náhodou naprosto přesně. Greta je vypěstovaná v akváriu, vydupaná ze země, prostě před rokem jsme o ní neslyšeli, na jednu dobu jí bylo všude plno. Bylo to v době po evropských volbách, když opravdu bylo lze najít, najednou z ničeho nic, začali ti různí Timmermansové a Jourové a tak psát, že musíme začít řešit tu změnu klimatu. Jo? Teď si prosím vzpomeňte, že naposled se změna klimatu byla ve všech novinách, naposled někdy před 10 lety, výsledkem byly biopaliva. Pak nic, dlouho, freony byly ještě dřív, pak dlouho nic, samozřejmě občas o tom někdo mluvil, byly časopisy, studie, občas nějaká konference a tak, a najednou je toho všude plno. A kdo někdy zkusil udělat nějakou kampaň jenom malinkou, jo? Prostě zkuste si vybojovat novou zastávku autobusu nebo tak ve své čtvrti, nebo přesunout popelnice, nebo já nevím, něco takového, tak víte, jak je hrozně těžké prosadit s jakýmkoliv, jo, na své ulici. A najednou je tady buchta, naprosto šílená na první pohled, kterou prosazují největší média, setkávají se s tím největší politici. To je vypěstovaný a je to pravděpodobně proto, aby se odlákala pozornost Evropanů a Západanů od těch opravdových problémů. Jo? Aby se prostě mládež nasměrovala jinam a tak dál. A na tohle už potom naskočili různí žizuňkové, různí prostě podvodníci, kteří najednou začínají. Přiměřte si, co se hned objevilo. Nové přehrady je třeba stavět. Jo? Všude říkají, tady potřebujeme nové přečerpávací elektrárny a tak dál. Zalesňovat všude, najednou, teď, hned, zítra. Jo? Není to takový problém u nás, ale jsou oblasti světa, kde o tom nic proti zalesňování, ale najednou o tom všichni mluví, najednou do toho všichni sypou, jo? Najednou politici chodí sadit ten stromeček. 10 let to nedělali, takže je to prostě kampaň. Ale začalo to jako snaha odvrátit pozornost lidí, a na tu okamžitě naskočily nejrůznější ekonomické a podobné zájmy, protože prostě tady tihleti političní podnikatelé jsou prostě zvyklí naskočit na ty zájmy, které zrovna letí a přemýšlejí na tom vytřískat. Až to bude stavba válečného loďstva, tak budou všichni stavět válečné loďstvo. Jo, to je to tak. Tak. V současné době existuje takový názor na alternativě, že je třeba představit si člověka bez náboženství, bez jakého, nebo i kdyby jakýkoliv náboženství, ale problém je, že jako když to připodobím k achilovým člakám, tak jedna achilovka, že je rodina. Na tom každý člověk spisí. Druhá je národ. A že třeba těchto těch elit, nebo jak je budeme říkat, je snaha podkopat tyhle dvě achilovky odetnout. A v té chvíli pak se nezmůže ten člověk na jakoukoliv akci proti ním. Je to pravda? Je to pravda. Protože tu jednu achilovku, to je ta rodina, tu podetnout té LGBT a tak dále, tu potřebu jsme dneska tady mluvili. A ta druhá, národ, to vyřídí tou islamizací nebo tou migrací. Jo, ale zas nepředstavujme si, že se sešlo 5 šílenců a udělalo si takový plán. Spíše společnost si nastavila taková pravidla, že šílenci jdou dopředu. A pak už to jde samo, že? Ono, pardon, já jenom k tomu taky dám komentář. Ono je to vlastně viditelný úplně na všech těch různých mezinárodních smlouvách a na těch pokusech o změnu teda i národní legislativy. Protože když se na to podíváte, tak manželství pro všechny vlastně bere identitu dětem. Protože dítě najednou, který takhle
který takhle vlastně přijde, řekněme, uměle na svět, předplánovitě, tak ono nebude znát svou vlastní identitu, protože samozřejmě tam může dojít i k anonymnímu dárcovství a tak dále. V Americe jsou děti, které jsou takhle narozený a mají 6 biologických rodičů, prosím pěkně. Tam už jsou jako mnohem dál. A to dítě v podstatě vůbec nemá žádnou, řekněme, historii nebo identitu. To není jenom u dětí. Přitom podle psychologů dítě potřebuje znát svůj původ proto, aby, nebo takhle, pro dítě je znalost nebo poznání svého důvodu důležitý v tom, aby se u něj dobře vyvinula právě jeho identita. Jo, to je přímo poučka, kterou jsem se načínal co z paměti, protože abych to nějak neskomolil. Nicméně je to skutečně tak, a pokud začnete brát dětem identitu, pokud ji začnete brát rodinám, kdy začnete říkat, že tatínek může být, jak jsem říkal, jo, a tak dále, maminka může být tohleto, všichni jsme motýly, Jarka to jednou předvede hezky na podiu jednou, takže toto ubírá ty společnosti identitu pěkně ve všech těch vrstvách. Jo? No a tou nejvyšší vrstvou je potom samozřejmě ubrání státní identity. Viz to, co dělá Evropská unie a ty nápady Junckera a podobně. Já ještě k tomu dodám asi, že ono je dobré studovat ty neomarxisty, neže bych, ono se to moc nedá číst, ale názory těch neomarxistů, těch jejich prvních ideologů. Třeba Markus se to čte asi, on v 60. letech říkal, že těmi utlačovatelskými jednotkami je ta rodina a ten stát a to prostě utlačuje toho člověka v tom opravdu svobodném vzletném vývoji a hlavně rodina mu vadila, že jo. Ale prosím vás, uvědomme si jednu věc. Oni mezi náma opravdu jsou lidi, kteří v nějaké přinejmenším v nějaké fázi života z duše nenávidí svou rodinu, své kořeny, své rodiče a tak dále. V pubertě se nám to asi stalo skoro každému někdy. A některým lidem ta puberta vydrží do 30, do 40, do smrti případně. To. Ale vždycky to bylo. Jo? Vždycky byli různí rebelové a tuláci a rozumíme si. Jo? Ale tady se stala taková jako nešťastná věc, že se to stalo prostě vládnoucí ideologií. V podstatě pubertální názory nějakých pár intelektuálů z nějakých univerzit se staly vládnoucí ideologií Evropské unie. Jo? Tak to je, jo? Protože tihle ti lidi v ní šli nahoru. Že jo? A takže zase ani v tom nemusíme moc vidět spíknutí takového toho zlého způsobu, takového toho stylu, jako jak si to prostě zlí pánové se sešli u stolu a udělali plán. Ale vzájemnou podporu těchhle z těch prostě vykořeněnců, v podstatě nešťastných lidí, nebo lidí, kteří nechápou, jak může mít někdo rád svou maminku, jo? Že opravdu to nemají na to buňku. A celá ta nauka nebo ten směr ovšem zapomněl na to, že jsou tady jaksi ideologie nebo směry, které to mají jinak. Ten islámský je prostě při ruce, ale oni by se při trošce hledání našli i jiné, možná i ten ruský panslavismus by se tam našel. Prostě, že tady jsou směry, které tuhletu rozbitou, vykořeněnou společnost převálcují, nikdy by nechtěli. Jo? To je takový základní fór, že ti muhamedáni by to Švédsko sežrali, i kdyby nevytáhli nůž ani jednou. Oni by ho sežrali, jo, jim spadlo pod stůl, protože... Oni, jistě, ale kdyby nevytahovali tu kudlu, tak by to trvalo o 5 let díl třeba, ale stalo by se to taky. A teď najednou jsou ty špičky té Evropské unie v situaci, kdy jsou kontrolovány s tou jinou situací, vidí, že to nepovede k žádné blažené svobodě a nové společnosti a podobně, že zkrátka dobře to rozbíte na tom stole nebo na té zemi sebere ten, kdo má sílu to sebrat. A reakcí, všimněte si, je hysterie. Jo, místo hysterie, bezbrannost a elektromobily a prostě naprosté nesmysly, protože oni už nejsou schopni. Evropská jako vládnoucí třída už v podstatě není schopna s ničím jiným než nesmyslama přijít. To už jsou jenom takové zoufalé pokusy, při které ale bohužel jsou schopni zavírat lidi do vězení, jo, odebírat děti a podobně. Jo, protože to už jsou takové, je to strašné, je to spousta osobních tragédií,
ale v zásadě je to asi něco podobného, jako když nacistické Německo vyhlásilo válku Spojeným státům. Jo? Už bylo jasné, že je všechno špatně, že tohle už vyhrát nemůžou a proto si to ještě, jako, ještě si to... A tohle v podstatě Evropská unie dělá. Jenže na úkor těch lidí prostě. Tak. A já už bych to ukončil, protože myslím, že Martin si zaslouží teď trošku té oslavy. No, oslavy. Takže já bych mu zatleskal.